Tak já vás tady vítám, mé jméno je Ondřej Profant, jsem organizátorem a zaštituju tento seminář k e-privacy, protože si myslím, že je třeba dbát na ochranu soukromí a je třeba se o legislativě bavit včas, dříve, než se stane nějakým způsobem platná, jako tomu bylo v případě GDPR, což se zabýváte tuto oblast, víte, jak neuvěřitelně to poškodilo vnímání této legislativy, ten zvládnutý český parlamentní proces a neschopnost minulé a současné vlády potlačit adaptační zákony a stále ještě nemáme věc na drahé, to se nám uvěděje. Si myslím, že je úplně ostudná otázka toho, jak se legislativa dělat nemá a jak dostat občany do právní nejistoty. Takže proto jsme vlastně začali už takhle v předstihu s tímto zajímavým a jistě složitým tématem. Na dnešek jsme připravili celou řadu zajímavých otázek a řečníků, které tady též vítám a dál to nebudu zdržovat a slovo odborníkům. Organizace Juridicum et Medium, to je vlastně organizace, která se tam udělá mimo jiné tedy ochranou lidských práv, vztahu k novým technologiím a ochrany soukromí a podobně. Tento seminář nás napadlo tedy pořádat tedy pana poslance Profanta především někdy na podzim minulého roku. Očekávali jsme, že budeme už v situaci, že hodně privacy bude věcí více vyjasněno, než možná teď je, i ohledně třeba tématu data retention, kde čekáme na rozhodnutí ústavního soudu. Nicméně nemyslím, že je to zas tak na závadu a můžeme v tuto chvíli probrat, v jaké situaci vlastně jsme, co můžeme očekávat do budoucna, protože ten proces toho vyjednávání je opravdu dlouhý a věřím, že řada z nás se v něm už tak trochu ztrácí, co se vlastně děje. Takže já vás poprosím prvního vystupujícího, pana Veselého z Ministerstva průmyslu a obchodu, jestli by teda přednesl svůj příspěvek, který se bude věnovat tedy tématu, schrne vlastně tu situaci, v jaké se nacházíme a osvětlí nám, co tedy můžeme čekat tedy do budoucna. Tak, dobrý den všem, moje jméno je Vilém Veselý a pracuji pro odbor elektronických komunikací Ministerstva průmyslu a obchodu. Jenom maličká technická přestávka, protože jsem třeba posílal prezentaci, tak jenom potřeba ji otevřít a spustit. Nicméně, jak už bylo řečeno, tady dostalo se mi test vystoupit jako první, takže mám tu výhodu, že můžu pěkně všechno shrnout a ostatní budou na ten vánoční stromeček potom věšet další ozdoby. Nicméně to, že to jednání je poměrně dlouhé, je pravda a že zatím stále nebere konce, to je další fakt. Na další slide, tam je jenom stručné shrnutí toho, co vám tady chci povědět, aniž bych vás chtěl příliš zatěžovat. Stručně shrnu, co Evropská komise navrhla, protože vyvstal takový požadavek, tak udělám takovou krátkou odbočku k stručnému popisu samotného legislativního procesu v rámci Evropské unie a hlavně v Radě Evropské unie, protože to je role, kterou MPO má na starost jako gestor. A nakonec potom se pokusím shrnout působnost toho návrhu v jeho
aktuální podobě. Pokud by něco z toho bylo zbytečné, nebo jste věděli všichni, o čem je řeč, tak klidně mávejte, křičte nebo dejte znamení a můžeme něco z toho přeskočit, ať se tím zbytečně nezdržujeme. Tak pokud můžeme dál, tak úplně na úvod, jestli můžeme na další slide, prosím. Evropská komise, jak se vznosně říká, jako matka všech smluv, připravila návrh nařízení o ochraně osobních údajů v elektronických komunikacích, jakožto snahu o aktualizaci zatím stále platné směrnice, která se týká téhož. Bohužel ta situace nebyla úplně ideální ze strany Evropské komise, neboť tomu návrhu nepředcházel jednak detailní rozbor dopadů toho návrhu, o který bychom se mohli při těch návazných jednáních opřít, a jednak ani neproběhla žádná zásadnější konzultace s odbornou veřejností, a tím míním, jak sektor a průmysl, který tyhle ty věci používá v každodenní praxi, tak samozřejmě i vládní a nevládní organizace na druhé straně. Takže, jak řečeno, 10. ledna 2017 před dvěma lety ten návrh byl představen a od té doby se o něm jedná, ale jinak stále platí ta směrnice 58 roku 2002. Pokud se můžeme posunout dál, tak tady se nenápadně dostávám k tomu stručnému shrnutí, co a jak funguje v Bruselu, v Evropské unii. Nepochybně všichni víte, že ty základní orgány, které řídí Evropskou unii, jsou Evropská komise, Evropský parlament a Rada Evropské unie. Evropská komise se dá analogii přirovnat k vládě na národní úrovni, je to zpravidla nejčastěji navrhovatel těch právních dokumentů. Evropský parlament čítá 751 poslanců, volí se na 5 let a jeho hlavní funkcí by, obdobně jako na národní úrovni, měla být demokratická kontrola zákonodárného procesu a tak dále a tak dále. No a Rada EU je věc, která na národní úrovni pochopitelně obdobu nemá a mít nemůže. Je to zastoupení jednotlivých členských států a má za úkol nacházet nějaké kompromisní řešení právě mezi zástupci států. S tím, že můžeme se bavit o vrcholové formaci rady, což jsou premiéři, ale tak to v tomhle případě úplně nepotřebujeme. To, co se nás týká, tak je ta sektorová rada, která má na starosti telekomunikace. Když se posuneme na další slide, tak tam máme jenom zmíněný ten úžasný výraz, který se mi nikdy nepodařilo přeložit pořádně do češtiny. Jestli to už někdo dokázal, tak mi prosím poradte. Kolegislátoři jsou v tomhle případě právě všechny ty zmíněné orgány. Má se tím na mysli, že se společně účastní legislativního procesu. Evropská komise předloží návrh, projde nějakým úvodním čtením v Evropském parlamentu, pak se posouvá na jednání rady a teprve ve chvíli, kdy rada najde nějakou společnou cestu, ať už obecný přístup nebo konsenzus nad tím návrhem, tak se to vrací zase do parlamentu a v případě, že i parlament návazně tu finální verzi dokumentu schválí, tak se tedy zveřejňuje v úředním věstníku Evropské unie. Ta spolupráce v procesu přípravy toho právního textu funguje na různých úrovních, formálních i neformálních. Úmyslně je zmíněn pojem neformální trialog. To je záležitost, u které se u tohohle návrhu ještě tak úplně nenacházíme. Bylo by fajn, kdybychom se co nejdřív tam dostat mohli, protože to je vlastně neformální, ale poměrně důležité technické jednání mezi zástupci parlamentu, Evropské komise a předsednického státu v radě, kde se po nějakém určitém průběhu těch jednání snaží tyhle ty tři orgány najít společnou řeč tak, aby skutečně mohlo dojít k finalizaci toho návrhu a zveřejnění teda textu v úředním věstníku.
Když se posuneme na další slide, tak se dostaneme k tomu, co je rada, protože to je pro nás jako ministerstvo, jako státní správu do značné míry nejdůležitější orgán, protože, jak už jsem říkal, za to máme přímo odpovědnost a tam se účastníme i těch jednání a zpracováváme všechny podklady. Jde o zástupce všech členských států, předsednictví se mění, to určitě taky všichni víte, každého půl roku. V současnosti předsedá radě Rumunsko. To, co je podstatné, formace rady se liší v závislosti na té projednávané agendě, přičemž reprezentantem každého členského státu je na nejvyšší úrovni příslušný sektorový ministr. Předsedou jednání je vždycky představitel té předsedající země, to je asi na výlení. Na dalším slajdu je potom ten proces velmi jednoduše shrnutý ve smyslu v tom, že rada dostává návrhy od Evropské komise, posuzuje a projednává ty texty. V případě zájmu můžeme se zabývat krátce i schvalovací procedurou, nicméně myslím, že postačí, když řeknu, že nejvíce využívaným způsobem hlasování už dneska není ani jednomyslnost, ani prostá většina, ale kvalifikovaná většina. A ten výsledný text se potom posouvá Evropskému parlamentu ve chvíli, kdy teda se podaří skutečně najít nějaký společný přístup. Na dalším slajdu uvidíte takovou poměrně letitou, nicméně dobře přehlednou a ilustrující pyramidu toho, jak to v radě funguje od té nejnižší úrovně, kde pracovní skupiny složené z národních expertů řeší souvislosti toho textu a směrem nahoru se posouváme k politické úrovni přes výbor stálých zástupců a přes radu EU ve smyslu té sektorové až případně po Evropskou radu na té úrovni nejvyšší. Že to, kde ministerstvo zasahuje do dění, tak to jsou ty nejnižší dvě úrovně. Pracovní skupiny rady a případně výbor stálých zástupců, kde ještě jsme zpravidla konzultováni ze strany stálého zastoupení. Na dalším slajdu ten nebudu ani moc komentovat, protože není ani moc čitelný, ale tu prezentaci budete mít potom k dispozici, takže to věřím, že na vlastním monitoru případně rozklíčujete líp. To je spolurozhodovací procedura, tam je přesně vidět to, co jsem doposud popisoval slovně, to znamená, jak ten návrh z Evropské komise putuje přes parlament, radu a parlament až do úředního věstníku a jaké jsou tam případně možné odbočky. Jenom pro zajímavost, pro schválení toho návrhu v radě při hlasování platí princip tzv. Trojí většiny. Zase nemá cenu zabíhat do detailů, ale státy mají hlasy přidělené podle počtu obyvatel, takže každý stát má určitou váhu při tom hlasování. Musí být na poloviční většina států a ty státy pro musí reprezentovat alespoň 65% populace. Čímž bych opustil půdu Bruselu ve smyslu formální administrativy, nicméně pokud by někdo měl samozřejmě zájem, tak je možno se na tohle téma bavit potom někde jinde dále a detailněji. Ale je to možná dobrá ilustrace toho, proč to jednání mimo jiné trvají poměrně hodně dlouhou dobu. Myslím si, že je celkem zřejmé tady z toho obrázku, že je to ještě o něco málo složitější, než je národní legislativní proces a i u toho víme, že při největším optimismu od návrhu do schválení a vydání ve sbírce zákonů uplyne minimálně 18 měsíců, takže spočítejte, co se k tomu ještě přidá v Bruselu. Tak. Pojďme dál, pojďme už zase zpátky k návrhu nařízení o ochraně soukromí. Proč se Evropská komise rozhodla tenhle ten návrh dát dohromady? Jednak se snaží aktualizovat tu stávající platnou směrnici, která je v tuhle chvíli přes 15 let stará.
Jednak doplňuje návrh kodexu pro elektronické komunikace, což je zase situace obdobná jako u té stávající směrnice, která doplňovala regulační rámec elektronických komunikací, takže tady ta vazba je taky podobná. No a jednak má být kompatibilní i s obecnou ochranou osobních údajů, formulovanou GDPR, nakolik se to daří nebo nedaří plnit, je věc druhá. Takže cílem je určitě stanovit pravidla pro ochranu základních práv fyzických i právnických osob při poskytování a využívání služeb elektronických komunikací. Na dalším slajdu uvidíte jenom velmi stručně shrnuto, která předsednictví se od roku 2017 zabývají debatou nad tímhle návrhem. Každopádně pro ilustraci a pro vaši informaci v roce 2017 se pracovní skupina pro telekomunikace a informační společnost zabývala tímhle textem 11krát, v roce 2018 12krát a jenom za letošek už se stihla 3 jednání a dalších 5 je v plánu na únor. Protože v průběhu každého předsednictví se koná ještě formální jednání Rady ministrů pro telekomunikace, tak lze snadno dopočítat, že čtyřikrát na toto téma už spolu hovořili i ministři, nicméně žádný detailní rozbor textu na téhle úrovni určitě neproběhl, ani politická debata, zatím jsme se drželi zpráv o pokroku, protože nic víc se zatím na úroveň ministrů předložit nepodařilo. V těch jednáních se určitě snažíme o nalezení nějakého vyváženého kompromisu a vzhledem k tomu, jak se nám daří spolupracovat v rámci státní správy i se sektorem v rámci České republiky a vzhledem k dobré reprezentaci na stálém zastoupení, se stalo to, že Česká republika je jedním z vedoucích hlasů v samotné debatě o tomhletom návrhu a nutno podotknout, že od počátku jedním z hlasů poměrně dost kritických. Na dalším slajdu by mělo být dobře, nevím jestli dobře, ale mělo být vidět, kam jsme se za 2 roky dopracovali. Ta kritika určitě zmiňovala od samého začátku, že přestože Evropská komise moc chtěla, tak rozhodně nebylo možné ten text dojednat tak, aby byl účinný společně s GDPR k 25. květnu minulého roku. To byla dokonalá iluze, kterou se nám povedlo Evropské komisi velice rychle vyvrátit. To, co se nařízení snaží pokrýt, to, co vidíte, jsou pouze příklady. Prosím, to není všechno, ale jsou to takové ty nejdůležitější oblasti. Jde o komunikaci v průběhu přenosu dat mezi dvěma koncovými zařízeními. Jsou to cookies a informace uložené v koncových zařízeních, ale hlavně celý ten návrh tedy je obecně o nakládání s citlivými daty uživatelů v průběhu jejich přenosu při využívání služeb obsahu prostřednictvím služeb elektronických komunikací. Já vím, že takhle to zní hodně šroubovaně. Ale nejsou to jenom cookies a není to jenom jedna úzká oblast, je to celá ta záležitost datových přenosů, jednodušeně řečeno. V tuhle chvíli neexistuje dostatečná většina a ani se během toho projednávání za 2 roky nevytvořily žádné trvalejší a větší koalice. Takže není možné předpokládat jednoduché společné řešení v nějaké úplně blízké době. Navíc se jedná o poměrně citlivá politická rozhodnutí, která budou mít zásadní vliv pochopitelně i na biznis, který nezůstává v klidu tím pádem. To si myslím, že ještě dneska dopoledne uslyšíme. Když se posuneme na další slide, tak ty nejožehavější části návrhu jsou články 6, 8 a 10. Tam se odehrává velká část diskusí. Jde o určení oprávněných případů zpracování dat, to znamená, kdy je to možné a kdy naopak teda se regulace nevztahuje na ty procesy.
O ochranu koncových zařízení, to jsou ty často zmiňované cookies a další věci, které se dějou s vaším terminálem v případě, kdy využíváte, řekněme, služeb informační společnosti. Článek 10, informační povinnost a možnosti nastavení ochrany soukromí. To je zase věc, kdy je dlouhá debata o tom, co vlastně uživatel má a musí udělat pro to, aby byl dostatečně ochráněn. A není to zase úplně jednoduchá debata. My se skutečně snažíme hledat rovnováhu mezi ochranou soukromí uživatelů a na druhé straně vůbec možností podnikat v elektronických komunikacích, protože asi si lze snadno představit, že přílišná regulace v tomhle případě by znamenala značné omezení, pokud ne likvidaci pro velkou část těch, řekněme, poměrně moderních online služeb, které se na trhu objevují a které je možné využívat. Tak, já myslím, že se můžeme posunout k dalšímu slajdu, který komentuje výhled dalších jednání. My určitě potřebujeme z části ještě počkat na úplnou účinnost a plnou existenci kodexu elektronických komunikací. Ten vyšel v polovině prosince v Úředním věstníku, takže ten text je k dispozici a v rámci těch stávajících jednání je snaha zohlednit některé jeho části z důvodu poměrně úzkých vazeb v některých oblastech, nikoliv nejméně části definic, protože ten návrh nařízení o ochraně soukromí od samého začátku pracuje s tím, že některé definic nejsou uvedeny zde, nýbrž jsou dnes už uvedeny v kodexu. Takže tam ta právní vazba, zase právníci mezi vámi si umí dobře představit, co taková věc znamená pro společnou práci s dvěma dokumenty, kde se jeden odkazuje na definice druhého. Nicméně nejsme momentálně v právním vláku, jak už jsem několikrát zmiňoval, současná směrnice z roku 2002 platí i nadále. Také máme oblíbené obecné nařízení o ochraně osobních údajů k dispozici a máme k dispozici i vysvětlující doporučení Úřadu pro ochranu osobních údajů, které zpracoval minulý rok a které je k dispozici na jeho internetové stránce, takže těch vodítek si myslím, že existuje zatím dostatek a nepohybujeme se v prázdnu. Každopádně pracovní skupina i nadále se snaží, pracovní skupina pro telekomunikace a informační společnost v Bruselu, tím myšleno, i nadále poměrně aktivně pracuje. Snažíme se vést ta jednání dál. Očekáváme, že by v průběhu letoška, dejme tomu v průběhu března, mohl vykrystalizovat obecný přístup, to znamená nějaká základní shoda členských států nad tím textem. Ovšem, vzhledem k tomu, co přišlo z Bruselu včera, si dovolím zase vyjádřit ještě malinko skepsy, protože je otázka, jak se k tomu teda rumunské předsednictví bude stavět. Nicméně s celou tou záležitostí je spojené čekání na nový Evropský parlament. Tím se myslí to, že na jaře přestane parlament ve své stávající podobě fungovat věcně. Možná ne formálně existuje až do podzima, ale jako reálně ve chvíli, kdy jede finále předvolební kampaně, tak jako veškerá aktivita se začne limitně blížit nule a zase restart nastane až po ustavení nového parlamentu, takže to se můžeme těšit někdy v září nebo v říjnu na to, že přijde nový svěží vítr a nové myšlení. Z mojí strany je to v tuhle chvíli všechno, jako skutečně letem světem stručné shrnutí. Já děkuji určitě za spolupráci jak svým kolegům v rámci ministerstva, tak všem kolegům v ostatních orgánech státní správy a v neposlední řadě si dovolím poděkovat za vynikající a bezpříkladnou spolupráci s zástupcům sektoru, protože bez nich a bez jejich odborných názorů bychom tu debatu za Českou republiku nemohli vést tak kvalitně, jak vysoce kvalitně i na straně Bruselu hodnocená v současnosti.
Takže děkuju. Pokud máte nějaké otázky, tak ať už teď nebo i později, samozřejmě neváhejte je položit a se budeme snažit odpovědět na naše slova. Děkuji za pozornost. Já jsem se chtěl zeptat, já jsem zaznamenal poměrně zajímavou diskuzi o tom, vlastně teď o tom právním vápu, ve kterém jsme, máme tady i privacy directive, národní zákony, ale za to GDPR. Vlastně článek 94 GDPR, tak ruší veškeré odkazy na bývalou směrnici 9546, tak ji nahrazuje odkazy na GDPR. A zase je ta diskuze, kromě ta náležitostí, konsentu, informační povinnosti a podobně, tak se vztahuje také k výši sankcí, které by mohly být ukládány. A vlastně by mě zajímal i váš názor na to, jestli si myslíte, že by bylo možné vykládat a mohl by vzniknout třeba nějaký tlak na zákonodárce, aby v tom mezičase, v tom válku, které tady máme, došlo k navýšení maximálních sankcí, které by tam se být promítnuty do národních zákonů. Byly navýšeny ty sankce podle teda výkladu GDPR nebo podle hranic GDPR. Rozumím. No je to můj osobní názor, tohle není věc, kterou bychom jakkoliv konzultovali detailně v rámci ministerstva průmyslu a obchodu, nicméně tlak na zákonodárce může nepochybně vzniknout kdykoliv. Jak jsem říkal, já jsem přesvědčen, že nejsme úplně v právním váku, tam nějaké platné předpisy stále existují pro všechny ty oblasti. Je otázka, jak na sebe vzájemně navazují, protože některé už jsou modernizované, některé ještě ne. Já nejsem přesvědčen úplně za sebe o tom, že bychom v současné situaci potřebovali tolik tlačit na pilu, aby se ty sankce nutně hned teď zvyšovaly, byť si umím představit proces, jakým je to možné, ale skoro bych viděl jako přirozenější a schudnější cestu skutečně vydržet do té doby, než bude hotové tohleto nařízení o ochraně soukromí a kdy bude teda potom jasné, v jakém rámci se můžeme pohybovat při adaptaci tohohle nařízení do českého právního řádu. Jinak samotná ochrana osobních údajů ve vazbě na GDPR, tam já vím, že ta situace není jednoduchá, jak už bylo dneska řečeno, ten adaptační předpis stále je běhu a v procesu schvalování, ale já věřím tomu, že už poměrně brzo se skutečně dostane do úplně finální fáze a bude platný a účinný, takže abych ty sankce, protože skepse na druhé straně sálu, ale nemyslím, že bychom museli nezbytně nutně tlačit na to. A ještě jenom ta doplňující dotaz, myslíte si, že by byla třeba reálná situace, že by nějakému hráči na trhu byla uložená pokuta a zase by si, nevím, teď trošku fabulu s tím procesním postupem, ale v zásadě trh by se zvednul a řekl by, ne, tomuhle hráči měla být udělena vyšší pokuta, protože i privacy nám tady teď dovoluje, aby byla uložena pokuta do výše až tady 20 milionů euro. Typicky české, když mě chcí plakovat, tak přesně jako sousedovi. Tak já si tu situaci samozřejmě umím představit velice, velice jednoduše, ale tiše doufám, že v rámci zdravého rozumu a v rámci těch debat, které i vedeme se zástupci asociací na trhu, tak by tahle situace nastat nemusela. Já tiše doufám, že ne. Nějaké dotazy? Nemáme. Později. A já poprosím příspěvek pana Josefa Prokeše z Úřadu pro ochranu osobních údajů, který by nám tedy shrnul nebo vyjádřil k tématu stavu GDPR a tedy připravené řízení. Za pozvání a organizátorům, že můžu začít v úvodu této přednášky, protože ta témata, která máme spojená s privacy, jsou nelehká. Já jsem se vlastně zeptal, jestli na úvod se někdo zamyslí, co vlastně bylo uděláno a co ještě můžeme třeba vylepšit nebo vyhodnotit, když dáme ten zlatý bruselský dál i privacy.
akorát je nedohodný. Vlastně to navazuje částečně na slova pana poslance Profanta, protože i na úřadu tady nějakým způsobem přistoupili jinak i privacy, abychom se vyvarovali věcí, se kterými se setkali v té šílené kampani ohledně obecného nařízení GDPR. Takže si myslím, že jak jsem původně si říkal, čím to bude, když nemáme zmotněný pořádný návrh, tak si myslím, že těch témat je dost. Já jsem si tedy rád vybral téma prolínání obecného nařízení a e-privacy a mám pár lehkých témat, mám pár i těžších témat, které se teda potřeba případně snad budou mě vyjádřit otázka, pokud by takovou na to nadešli v průběhu dne. Co se týče vlastně těchto oblastí, tak nemůžu přiznat, že bychom měli nějaké extra dozorové nebo kontrolní zkušenosti, že bych vám tady solil prostě jeden případ za druhým, byť konec konců i pokuta udělená tím obaju byla silně diskutována v jistých právnických kruzích, zda by to byla pokuta podle IPRSy nebo podle budoucího GDPR a zda by prostě vlastně byla uložitelná podle stávajících pravidel. Ale možná na začátek té naší debatě už tady padly ty oprávněné zájmy, uvědomit si a připomenout si prostě, v jakých rovinách se pohybujeme. Já to říkám prostě snad ne pěšně, ale prostě ze zkušenosti. A myslím si, že se to málo docenuje, ten vztah obecného, zvláštního, konec konců obecné nařízení to má ve svém názvu. Sama ochrana je velmi praktická věc, zapotřebuje nějaké praktické podhoubí. A pokud vlastně většina z vás se nějak zabývá třeba tady adaptační legislativou, tak z dotazů a z debat jsem zjistil, že nám trošku utíká ten smysl, protože ten zákon adaptační je plošný. Tam prostě to máte nasázené GDPR, policejní směrnice, úřad a teď jedné roviny. Tak prostě jsou nějaké obecné principy, zásady zpracování osobních údajů, ty jsou obecné nařízení, potom jsou určité sektorové úpravy nebo směrnice. Přiznám se, že zatím jsem necítil nějaké silné téma, že by někdo řekl, že když teda IPRSy se stane nařízením nově, takže musíme prostě vymyslet úplně nové zásady zpracování, když je tady nějakým způsobem přesně modifikovat. Čili v podstatě s čím pracujeme, tak pracujeme s terminologií ochrany dat stávající, která byla převzata do obecného nařízení, je prostě nějak rozvíjená stále, ale prostě je obecná a případy a potřebuje upřesnit. Jsou tady samozřejmě přesahy, které nám prostě nějaký ten trojúhelník nebo to větvení prostě narušují, protože samozřejmě IPRSy řeší i data osobní a řeší různé subjekty, dokonce i právnické osoby. Já jsem to tam napsal jako společná základní ochrana. S ohledem na ochranu soukromí, tak musím říct, že se nám tam vždycky jeví komplikace, že v podstatě se hledá ta nejnižší společná laťka a ona, ta některá laťka prostě je nastavena těmi základními principy ochrany dat. Účelnosti až po minimalizaci takovým způsobem, že prostě níž se stoupit nejde. Čili přiznávám, že je tam jednak nějaká hierarchie, ale samozřejmě je tam i celá důležitá rovina, je tam prostě jenom částečný průměr. Jinak z našeho pohledu na úvod si říct, že pokud vnímáme ty věci a řešíme, tak my vlastně řešíme už nějakých 10 let. Konec konců to řekla i bruselská pracovní skupina v roku 29. Takže bychom v podstatě dávno měli řešit i privacy a nikoli e-privacy. A skutečně, když se podíváte na poslední kauzy, třeba i akci francouzského úřadu dozorového vůči Google, tak to je prostě všechno z pohádek, říše e-privacy a nikoli e-privacy. Takže tolik na úvod, poprosím o další slajdík. No, tady mám slajdík, který normálně vyhazuju a já ho rychle přeskočím, že vidím, že tady je odborný fórum, ale vzhledem k doznívající kampani i negativní obecnému nařízení, kde prostě se z části na ní podívali nejenom diskuchtiví experti a rádoby znalci, ale třeba i dodavatelé IT systému, kteří ty věci nepochopili a zákazníky prostě vedli na cestí,
že jim říkali, tohle nejsou osobní údaje, buďte v klidu, tak přece jenom si připomenout, že ta doba se posunula. Já nejsem v tomhle nějaký tvrdý, abych ty věci prostě takto tepál a trval na nich, ale zatím prostě chci říct, že není smysluplný, že by ta ani kauza Štěpná, která by nám řekla, tyto údaje prostě nebyly osobní, byť to prostě dočinili lidé tvrdili, byť postižené skupiny lidí podali žaloby a podobně. Jo, je to prostě permanentní debata, ale tím se spíš ukazuje, že ta data se nám čím dál tím víc mixujou, že mají obrovskou přidanou hodnotu a že i ze souboru anonymních dát, kdy ukazují některé výzkumy, se nám zmotní data osobní. No. Moje definice prostě k datům, zejména na internetu, když máme všichni nějakou znalost data retention, je velmi lenská. Pokud ty údaje potřebuje policie a umožní to zjistit člověka, původně zcela neznámou identitu, jenom je to fyzická osoba, tak nás to vede do říše osobních údajů. No, proto vlastně my tyto spekulace nevedeme, necháváme soudům, soudy kladou předběžné otázky, jestli tam lidská IP adresa na osobní údaje, či nikoli. Budeme to vždycky respektovat, ale zatím jenom upozorníme na tuto zkušenost. Tak poprosím dál. No, když se bavíme o privacy a z pohledu soukromí, teda vidíme částečně jako přesnění těch pravidel ochrany osobních údajů, tak je to nějaký update, já jsem tam nedal update a je potřeba si říci, abychom nedospěli k dalšímu jenom obecnému předpisu, který budeme ještě složitě vykládat s jiným obecným předpisem, do jakých oblastech teda je třeba rozpoutovat a dopracovat ty věci. Já jsem si na dalších slajdech nedovolil jít do těch nových hájemství, metadat a jiných věcí, které prostě řeší komise, protože tam strojově zpracované informace, naší komunikace a podobně. Není to sci-fi, ale myslím si, že je taky možná cesta a zejména v tom českém prostředí si myslím, že na výsost aktuální říct si vlastně, co se stalo se starou směrnicí privacy, jestli nám zafungovala, jestli ji můžeme nějakým způsobem posunout a jestli ji teda někde supluje za tím obecným nařízení dobře nebo ne. No tak jednoznačně obecné nařízení má prostě set základních pravidel vymezení hřiště, to jsou vlastně ty, kromě těch povinností, prostě nějaké ty možnosti vytáhnout tituly zpracování a určitě na internetu je za věcí nepojmenovaných rozumně oprávněný zájem o zprávce nebo zpracovatele. To je věc, kterou cestou určitě jak se vydat. Teď jde jenom o to, jakým způsobem ty věci uchopíme. Nemůžeme prostě zůstat a říct obecně, práce má oprávněný zájem, musíme říct, jakým způsobem lze důvodně předpokládat, účastníci byli srozuměni, je to potřebné, rozumné, že je to analogické, je to přiměřené. Já mám jediný příklad z obecného nařízení, když řada z vás se mě ptala na ten marketing, který byl označen recitálu za oprávněný zájem. Já říkám, no to je perfektně dobrý začátek, protože my samozřejmě marketing máme rozvinutý jako oprávněný zájem. Konec konců je i privacy, tak e-commerce pravidla pro marketing jsou podmínka do zákona 480 vstupa i pro vlastní společnosti a tam jsou vlastně přesná pravidla pro obchodní, obchodní sdělení přiměřená. A můžeme se bavit, jestli je rozšiřovat, jakým způsobem nebo ne. Tam můžu jenom potvrdit, že třeba na naší ústavové komisi při projednávání těch kauz oblasti obchodní sdělení už padly některé varianty, jak by vlastně v rámci zákona 480 mohli správci přiměřeně uchovávat ty údaje. Takže oprávněný zájem, to je určitě cesta, ale prosím ten obecný pojem nechte obecnému nařízení, úkolem je zvláštní případ je říct si, doložit, jaké případy, v jakých případech a proč a vymezit aspoň to konkrétní mantinely. Určitě zvláštní zákonné povinnosti, otázkou je, jestli mají být prostě směšovány, my jsme vždycky agendu data retention právě jako cigarodovou, jako věc enforcementu, o tom asi budeme mluvit kolegyně, takže tam je otázka, jak ty věci dělit, někdy se to příliš nerozlišuje, ta soukromoprávní a veřejnoprávní ustanovení zákona o elektronické komunikaci, pak už třeba zákona o ochraně osobních údajů, jsou tam taky vlastně dva segmenty veřejných soukromí. Souhlas
To je velká debata. Já se k tomu ještě vrátím, jestli kolega dorazí, který se tomu měl věnovat, nebo ne. Asi ne, možná budu připravený na odpovědi, ještě za to zabrousím. Potom mám skupinku tady, kde si myslím, že už je to dostatečně flexibilně s četvrýma výjimkama upraveno, jako třeba právo být zapomenout vůbec tím nařízení, takže i privacy se snad využije. Mám tam navážené na to, co jsme se skvělem vydali jako doporučení před lety. U služeb cílených na děti, tam mám prostě málo pochybnost, jestli lze vymyslet něco blíž. Já jsem tam chtěl, jenom mě tady chtěl asi poděkovat na té části průmyslu, která zachovala klid, protože my jsme vždycky říkali, že jsou to služby informační společnosti za určitých podmínek a jenom pusté cílené na děti. Čili tady tu podporu nejenom seznamu, ale i dalších, kde jsme řekli, že v oblasti e-mailů můžeme být klidu, tak jim prostě nepřišel žádný výklad z Bruselu ani nějaký judikát, který by řekl, že se to myslelo nějakým způsobem. Takže tam nevidím třeba možnost. No a potom, co je obrovská možnost za kombinace, jsou ty nástroje ochrany osobních údajů v obecném nařízení. Tam si myslím, že jsou prostě natolik univerzální, že asi nic víc vymyslet nebude. No, myslím ty byrokratické nástroje ochrany osobních údajů, čili ty různý databenčí, kodexy, různá hlášení, oznamování a podobně. Jo. Já teda mezi byrokratické nástroje řadím i souhlas často. Ale to je můj jenom soukromý názor, to není samozřejmě za úřad. Tak mám zkušenost, tak pohle teorie a praxe na souhlas se určitě bude vyvíjet. Tak další slide, prosím. Říkám, já jsem si vzal jako nějaký referenční rámec starou směrnici o e-privacy, protože tam přece jenom nějakou zkušenost máme. A vzal jsem si texty, které snad nebudou, že jsou v angličtině, protože tam potom vznikne víc ta plastičnost a ten optimismus toho, co se chtělo zajistit a upravit a můžeme to prostě konfrontovat s realitou. No jenom si vlastně všímám, že v té době komise nějak netušila, že jsou nějaké koláčky na to, že nějaký reklamní ID a moc v těch dokumentech není a potom jenom porovnejme, že ty energie, kterou jsme věnovali, všichni kupíc a debatám odborným třeba právním, že to jsem tam doplnil. To jsem vlastně neměl z těch původních prohlášení komise nebo letáků v té době vzniku směny celé privacy, jak vznik. Tak poprosím další slide. No, tak první oblast je důvěrnost, bezpečnost a data breaches. Viděli jste, že vlastně kolega ministerstva to nemá nějakou samostatnou věc, že je to podklad vlastně několika těch agent bodů. Já bych zhrnul, že vůbec té nařízení je vlastně bezpečnost jako nový princip. Zatím prostě to teorie nějak nepřijala, nevím, že by se o tom nějak stalo, ale já prostě skutečně vidím bezpečnost, nechci tedy používat slovo zásada, ale jako princip je k tomu řada nástrojů, soft i velčích. A pokud bych si něčeho jenom všímal, tak bych si všímal možná specifik a zvláštnosti, které v České republice se prostě touhle agendou nesou. No, je nepochybné, že paragraf 13 starého zákona, tedy ochrany osobních údajů, byl asi nejvíc trestatelný pro disku aktuálů. Přitom nebyl vlastně součástí původní ochrany dat. A my jsme ji zakomponovali jako na nákladu do zákona ochrany osobních údajů. Je dobré, že prostě nařízení vůbec na tomto pokročilo určitě. Jenom je potřeba si říct, jestli tedy ta Česká republika dokázala nějak ten vývoj v té oblasti trestání podle paragrafu 13 reflektovat. Já si myslím, že ne, je tady prostě několik specifik. Ona ta regulace jde vždycky po těch velkých a globálních a ten český trh nebyl nějakým způsobem dobře zohledněn a myslím si, že v té oblasti IT nebo ICT teda nám hodně působí ještě chaos ty ISP. Ty nejmenší shorta, kteří nám s čímříkem dolezou na střechu a nainstalují internet tam, kde nejsou optické kabely, což je na zkušenosti velmi časté. A u nich velmi těžko se prosazují nějaká jednotná pravidla. Proč to říkám? Protože zrovna ten poslední odstaveček, data breaches, přece máme zakotveny v zákoně o elektronické komunikaci jako povinnost.
a mohl bych ty případy spočítat na prstech jedné ruky. A ještě bych diskutoval, zda to byly pravé případy a zda se někdo nespletl. Většinou můžu říct, že se spletl. Mám poslal doktor v koordinaci, když jste myslel, že jsem ztratil nějaká ta komunikační data a podobně. Takže ty věci byly velmi kuriozní a vlastně chci říct, že i když se i privacy tady snažilo nějakým způsobem na to zareagovat včas, Česká republika to promítla do zákona, tak samozřejmě ty velké korporace mají možnost se do toho nějakým způsobem zapojit, ale na té nižší úrovni vlastně začínáme s obecným nařízením vaším. Takže tímhle bezpečnost bych viděl jako téma, kterému všichni rozumíme, vnímáme, přijímáme a konečně se s ním začali prostě i ti, kteří to teda vnímají třeba tu ochranu dat jako úplně novou povinnost. Tak pojďme dál. No potom máme ty věci důvěrnosti, soukromí a zákazu obtěžování spamu. Tam byly veřejné seznamy, diskutovány, je to poměrně explicitně vyjádřeno v zákoně o elektronických komunikacích a samozřejmě jsou tam vyžádána obchodní sdělení, když tam je teda mix s předpisem evropským dalším o e-privacy. Tak je potřeba říci, že určitě není souladný stav právě České republiky, pokud vlastně obtěžování a nevyžádaná sdělení jsou upravená na několika místech zvláštních předpisů, čili sám zákon o elektronických komunikacích spíš nekooperuje zákon 480, občanský zákonník nový nám velmi pěkně vystihl, možná i tu skutkovou podstatu toho nepřiměřeného nevhodného obtěžování a taky se nic nestalo, prostě přibyla další úprava. To je velké diskuzi. My jsme samozřejmě k tomu se snažili přispět z našeho pohledu původně o nevyžádaném obchodním sdělení. Na veřejné seznamy a na jiné věci jsme došli až s obecným nařízením, kde jsme vlastně si řekli, že i tuhle doménu, která přece byla upravena podle starého dobrého evropského práva a nebyla zpochybněna, tak že by nebudeme žádat. No, já říkám jeden případ nevolejmi.cz, kde jsme se dozvěděli v jiném úřadu, že tato iniciativa prostě není považována za seznam ve smyslu evropského práva, protože zákon o elektronických komunikacích má takovou jinou dikci. A nakonec vlastně myslím, že nevolejmi.cz to vzdalo a přistoupil k určitému druhu služby. My si myslíme, že prostě ten evropský předpis původně byl napsaný takovým způsobem, který text e-privacy, že právě takové aktivity chtěla Evropa podpořit nějakým způsobem a přišli jsme k tomu možná později, až to bezpůsobem nařízením, ale prostě chtěli bychom ještě tu otázku diskutovat a pokud vlastně ty dobré zásady přejdou do nového e-privacy, tak si myslím, že bude čas prostě tohle otevřít. Takže takto je drobný poznatek, nevyžádaným obchodním sdělením, tam samozřejmě zdá se, že to funguje na úřadě. No, teď se na vás dívám, ale vy spíš čtete ten text. No, já úplně nevím, jestli funguje, jestli vám byla počet spamů z Číny, z Ameriky a jiný. My máme ještě jednu zkušenost, jedna samozřejmě přesun do Spojených států a dneska to tedy Číny, ale i to, že ti velcí spameři, ti skutečně velcí, kteří prostě to mají v záměru a nabízejí, že vlastně převezmou část viny a pokud tak postupují takovým způsobem, že máme signály, že nezaplatí uložené pokuty. Asi víte, že úlohu téhle oblasti dává poměrně vysoké pokuty na vysoká čísla. Dostalo třeba jednou vlastní ochranu údajů, ale otázkou je vymožitelnosti těchto ustanovení a praktické teda vymahatelnosti práva. To si myslím, že je velká otázka. Nezapomeňme prostě, že staré dobré e-privacy mělo teda i seznamy Robinsonů, mělo i výjimky pro právnické osoby, která předpokládalo, že se vytvoří trochu jiný ekosystém, kde bude fungovat určitý druh samoregulace možná. A kdyby si možná ten trh s tím navzájem poradil víc než jenom úřednická byrokracie, regulace. Čili já musím říct, že tohle prostě myslím, že velmi často zasahujeme
Určitě se nevozíme po nějakých malých SPMRech, ale většině je na čase se zamyslet, jestli tohle prostě je cesta i do budoucna možná. Protože z mého pohledu úplně nevidím, že ty výchovné ty velké pokuty mohou mít na některé příští většině výchovy. Další slide, poprosím. No a cookies. Ne, teď jsem se neodmlčil, ale jenom jsem se napil. Já tady mám otázky. Otázky, protože samozřejmě téma cookies je velký téma. Myslím, že se protne několika přednáškama, aktivitama. Já tady vydržím celou dobu. Nechci to prostě příliš rozebírat nebo nějak umrtvovat. Určitě je prostě velký téma, jak lidem podat lépe ochranu údajů na internetu a co se děje v pozadí toho významného prohlížeče. To je velké téma. Je to ale primárně záležitost nějakých informačních praktik. My říkáme srozumění taky toho té vyčené osoby s tím zpracování údajů. Teprve v některých případech, kde není realizován to zpracování, tak taky nastupuje ten účel, no ten titul, pardon, ten titul až nejpřísnější a to je ten souhlas. Úplně nemáme prostě podnět ani zatím v evropské úrovně, proč jdeme cestou souhlasu a je to prostě podle mě velký téma e-privacy, že si vybírá ten souhlas. Ona to dělá pravděpodobně z toho důvodu, že souhlas se realizuje na všechny nepoznané nové skutečnosti, které mají nějaký zvláštní technologický podtext. Když tenhle souhlas začíná vlastně i u kamerových systémů před lety. Ale to si myslím, že je prostě velká debata, určitě na to máte nějaký názor nebo upřesňující dotazy. Druhá otázka, která je, tak až ta třetí, ta doplňující, je, co je to vlastně ta informační povinnost, kde je nařízení, jak může být plněná. My jsme ji zkoušeli v minulosti v mnoha směrech, v mnoha oblastech variantně, například na letištích jsme uznali, že na mobilu je velmi stručná povinnost, informační, pokud někdo řeší letenku, na přepážce je nějaká stručná informační povinnost a potom je plný odkaz a link na web, tam je samozřejmě plná informační povinnost. A fungovalo to. Já věřím, že si na to někdo vzpomene, že tyhle věci prostě se protnou. Říkám to proto, protože my jsme se snažili vydat nějaké doporučení, návrhu, diskuzi, reakce jsme dostali a čekali jsme, že i právě si bude koncem roku hotovovat, že to dopadne, takhle je to definitivní, tak teď asi musím slíbit, že to, co jsme považovali za provizorní, tak vydáme do jara jako definitivní. Já tady čekám ještě na nějaké konzultace nějakých světlonošů, nových technologií, kteří přece jenom přicházejí s nějakými technologiemi nebo přístupy, aby ty vanily nebyly deoptivující a aby tam byla ta informační část splněna. Protože přiznajme si, že dneska někdo říká, že plní informační povinnost, ale ten nevy prostě nezajistí. No, to je jako velmi vlastně blokér na ten zákon informuje. Takže tolik jenom ty cookies, jak jsem připraven odpovědět, chtěl bych se tady vyčerpat další slide. No, provozní a lokalizační údaje jsem si nechal nakonec, protože úplně to nevidím jako hájemství privacy, je to věc prostě enforcementu. My máme obrovskou tradici, o tom bude se mluvit kolegyně, protože nejenom jsme předběhli to, co po nás požadovala Evropa, opouz, ale předběhli. A úplně jsme to, ani myslím, poslancům neprozrazovali, že tak to finišujeme předčasně, no a potom nás korigoval dvakrát ústavní soud na retention, tedy myslím nás jako Českou republiku. Zpřesnila se vyhláška, takže dá se říct, když Evropa nutila Švédsko, aby data retention prosadilo, Švédsko se bránilo, říkalo, ne, to je zásah. A když opus dál vlastně Evropa zrušila data retention, a myslím, že se Švédsku nikdo ani nemluvil, tak my jsme prostě dali vždycky o krok dál. A takhle to asi prostě zůstane, ve vyhlášce jsme zpřesnili spoustu věcí, tak bychom prostě zohlednili některé praktiky zpracování údajů. Já mám doušku jenom, kterou možná na to kolegyně, myslím,
Ústava vnitra zareaguje o agendě, která nějakým způsobem zkostnatěla a vytvářelo se tam takový prostředí, takový ekosystém, který nepovažujeme úplně za zdravý. Já tady nebudu vytahovat žádnou proporcionalitu, test proporcionality a bude to trošku asi kátelský, teda dost mentorský směrem průmyslu je většinou jako tu spolupráci chválím, protože tady vznikla zvláštní koexistence, že si firmy nechávají velmi dobře platit od státu za toto data a není tady úředník, aspoň jsem tady neslyšel, který by řekl, těch dat by mělo být méně, mělo by se platit jenom za to, co skutečně firmy uchválají nad rámec svých marketérských a účetních povinností, čili to, co už vlastně nepotřebují a mají uchovávat nadále, je potřeba to budu rozdělit, je potřeba podle mě do té debaty nějakým způsobem žádnou. Trošku říkám, že už jsme dlouho neslyšeli žádnou společnost, která by řekla prostě pro nás je to jaksi varijní, my si ochrany údajů a soukromí svých klientů ceníme. Tohle jsem naposledy slyšel od manažera jedné telekomunikační firmy v roce 2003. Teď mluvím o telekomunikační firmách, data retention, protože mě se na mě dívá, že bych řekl, že třeba zpěr nechci chránit to se mnou. Ale skutečně si myslím, že v této oblasti je potřeba provětrat ty pohledy. Nás k tomu prostě dovedlo skutečně pohled na tu účelnost, která prostě zahrnuje i tu finanční stránku věci, kdy prostě žadatelé, kteří od státu ty informace dostanou zadarmo za finanční databázi nebo zaplatí směšný poplatek, tak byli u operátorů vystavení prostě částce, která prostě přesáhla 1000 Kč. Jo, a operátor vlastně nedokázal ty náklady zúčtovat, on jenom řekl, my to děláme podobně jako data retention, také to náklady stále, tak nechceme vyplatit i občany. Takže myslím si, že je tam věcí spousta k zamyšlení, možná to vyřešíme podle druhou poznámkou, tímhle případem, že to šlo řešit jinak. Mě jenom překvapilo, že skutečně ty firemní pohledy na data retention byly takové, že v podstatě považovali data retention za oblast, která je oddělena a ve které se neuplatní obecné zásady ochrany osobních údajů, včetně práva lidí na přístup k datům, což vlastně tam prosadili až tvrdě s obecným nařízením. Tvrdě říkám, jako v prvních debatách, nemusíme se stát na tím, myslím, represím, to je vždycky jako velká debata, ale tady v telekomunikačním sektoru tady chci na toto upozornit, protože pohledu prostě řádného hospodáře státu, jestliže firma potřebuje uchovávat pro své účely data 3 roky, tak jsou prostě data a stát si může vyžádat, ale data 3 roky se určitě neplatí, předpokládám, a jestli se platí, tak je to prostě špatné hospodaření. Stát by měl, teda jestli vyžaduje něco na tuto přiměřenou lhůtu, tak to by měl nějakým způsobem dělat. My vidíme to jako prostě systém, který je trochu kostnatělý, možná že se bude debata vede, tak to je moje poznámka k těm oblastem, jestli můžu poprosit dál vaši slide. No, kdybych to uzavřel, nebo se aspoň trochu posunul toho starého i privacy k novýmu, co si slibujeme a co v obecném nařízení není, tak teď mám úvod z pohledu ochranu soukromí, tady je trochu tvrdší a možná nepřijatelnější, ale přiznejme si, že ochrana dat už dneska není databáze. Nějaké vypěchování jednotlivých údajů nebo nějaký nástěnka, jak jsme tady byli vidět, slyšeli v těch kampaních GDPR. Prostě věci se dějí v datových streamech, tam jde o identitu soukromí nás všech, jestli prostě se staneme součástkou v výrobě nebo nikoli. Takže tamhle dáme tu přidanou hodnotu. No, že dneska se setkáváme prostě s dominantním obchodním modelem, který tak je založen na sledování uživatelů, to si myslím, že je korektní pojmenování, jsem se nikoho nedotknul, ale prostě to slovo sledování by se nemělo stát úplně běžným pojmem a je potřeba tomu dát s ohledem na ochranu soukromí, což je prostě základ vlastně lidské identity a svobody jednotlivce, tak je potřeba mu dát nějaká pravidla. Když to řeknu tvrdě a použiju teda dostaleckou antiku, tak je to přinucení firm dát lidem kontrolu nad osobními daty. To je prostě iluze určitě, že osobní údaje patří jenom jednotlivci.
řadu zpracování musíme strpět, je ze zákona nebo ve veřejném zájmu, v právním zájmu správce, ale mělo by to mít jistá pravidla a v podstatě lidé by si zpětně vždycky měli jít možnosti věci vyskutovat a ověřit, čili neměli by být v podstatě ztratit kontrolu nad nějakým informačním sebeurčením. No, já vím, že ten koncept je třeba německý, že v anglosaském režimu příliš není, ale když prostě koexistujeme v prostředí a Česká republika je napojena hospodářsky i na nejbližší okolí, tak si myslím, že toto je relevantní. Když to vezmu z nadhledu, mimo tu otázku soukromí, tak samozřejmě je tady podle mě primární věc a zcela racionální říct si tedy, co s těmi daty velkými a i metadaty jednotlivými, tak abychom je dokázali pružně přenášet a využívat přece soukromí těch uživatelů. Tam prostě ten oprávněný zájem, jak tomu tady říkám, s učitelem, učili zpracování, to je určitě diskuzi a je to na místě. My zatím prostě jsme ale rovině jako velmi jednoduchých příkladů. Vy si vzpomínáte, že u rozesílání a výdek bylo řešeno bílé zboží, jestli prostě, když si člověk objedná ledničku, tak může prodejce nabídnout i pračku. Dokonce byly takové přísné názory, že když si koupí auto, tak může dostávat nabídky jenom na náhradní pneumatiky a podobně. Je velký posun, je velká tolerance, takže v podstatě i velké řetězce, které nabízejí různé druhy, kombinují ty věci, ale teď prostě si právě si se ta otázka znovu otvírá. Říkám, tohle je jasně jednodušší příklad. Když jsme se dostali, jestli zůstat na hranici bílého zboží nebo jinak pojmenovat obdobné výrobky a služby, jak je napsáno v zákoně. Samozřejmě jsou tady prostě zvěrozvěstí političtí i ekonomičtí, kteří prostě volají po ochraně digitálního trhu, čili tím, že zregulujeme, tak je zachráníme. To vím, že tenhle pojem prostě může být taky dámy. Já jsem si ten pojem vzal z jiného důvodu tady. S tím se často setkávám, je stesk prostě českého průmyslu, že tady ta regulace myslí jenom na ty velké a ty globály, co přijdou z Bruselu a vlastně se to tam vyjednají. A tady prostě menší uživatel nebo firma, která nepřesahuje hranice několika států, tak zavláče. A to jsou prostě internetové firmy, které by měly velký dosah a podle mě se to týká i Seznamu, který byl při tom komisí opakovaně chválen, který dává jako vzor proti Google. No, takže poslední, že v podstatě nám internet končí a končí heslo ten svobodný původní internet bez pravidel, když je nějaké heslo, že internet nejde právě zregulovat, tak si myslím, že jestli ho nedoklepo obecné nařízení, tak ho doklepo kodex a budoucí i privacy. Jo, to si myslím, že prostě je nediskutovatelný fakt. Já vycházím z toho, že nezvítězili ani ty názory, že tam nejsou osobní údaje na tom internetu, nezvítězili ani názory, že se na ně zákony nestahují. Všechno to směřuje k nějaké regulaci, naším cílem je, aby ta regulace byla nějakým způsobem vyvážená a aby v podstatě úplně nezabila to koexistování na internetu, na které jsme zvyklí a kde vlastně se odehrává jako většina naší svobody. No tak tím bych asi skončil, až si poprosíte na závěr, ale tam už máte jenom odkaz a my skutečně čekáme na e-privacy, úplně ne na e-privacy a takhle začneme. A myslíme si, jestli se e-privacy nedočkáme z e-privacy, tak kombinace obecného nařízení GDPR a nového e-privacy bude to pravé a e-privacy. Asi tak. Tak teď si Kateřinu vystrašil, ale... Děkuju za pozornost a prosím o otázku. Jeden komentář pro vaši vás, já děkuji za výborný a trefný komentář s panem Prokešem. Nicméně, vy jsi tady říkal, že lidé máme dát tu možnost, když my jsme jako firmy digitální biznes, aby nakládali se svými osobními údaji, což je
naprosto chválivodné, na druhou stranu upozorňuje na takový pojem, jako je, jak to přeladá do češtiny, vyčerpanost dávání souhlasu. Tak jenom stručně, já jsem velmi skeptický k souhlasu, protože si myslím, že skutečně to je obtěžující nástroj dopravní úderu. A pokud ty věci prožíváme přirozeně v běžném styku a není to žádná mimořádnost, tak si myslím, že můžeme jednat korektně a fér a srozumět toho uživatele i bez toho formálního souhlasu. Tam skutečně je důraz spojen na informaci. Ale uvidíme, co i privacy, když tam bude souhlas, musíme respektovat. Druhá věc, já jsem na úvod přeskočil, jsem si říkal, že bez tak říkal, že můžeme přetáhnout, a nepřerušoval mě. Takže tam byl pozděn, že member states, že něco proberu, členský stát jednosti. No vlastně problém si myslím biznesu v České republice je, že ten stát vůbec nepodporuje základní obcování naše na internetu, obcování, myslím, jako to stýkání, spolučování, komunikování, protože to jsou prostě zatím projekty governmentů nějakým způsobem spíš podpůrné a přece základ těch elektronických věcí je dobrá identita v elektronickém prostředí. Čili aby ten stát dokázal alespoň dneska garantovat, že doklady, které máme, nebyly prostě odcizeny, že údaje na nich jsou pravé, že ten člověk žije a že prostě všechno je splněno, nebylo to skutečně, aby stát prostě dokázal vlastně plynulý přechod s identitou z toho klasického prostředí do elektronického. A jinak tady vzniká jako spousta jiných přístupů, ADASů a podobně, ale domnívám se, že to úplně není podpořeno. Já když prostě potom se setkávám s ministerství a ptám se, jak to budu řešit elektronicky, tak oni řeknou, my použijeme CZNIC na jejich projekt, na identifikaci. Takže to si myslím, že je třeba jeden z podpůrných kamínů a určitě bychom šli, co member states by mohli udělat, jak by mohli ty věci podpořit, takže by to našli víc. Syn. Zemí Kukola, mám otázku. Tam zaujala vlastně ta sekce, ta důvěry, hodnost a bezpečnost. A zajímalo by mě, z pohledu u, jaký je takový balanc mezi nastoupáním na síti, dejme tomu neporušování, nebo například, třeba jsem na nějaké veřejné věci a rád vím, co je kolem mě, to znamená, že si prostě proskenuju, abych viděl, co tam je, a zároveň i druhý stejné to někdo může brát jako vlastně porušení. No tak to jste se vydal do těch zatím neobraných. Samozřejmě, že je jasná výjimka, kde bezpečnost prostě dominuje a to je prostě zajištění skutečně bezpečného provozu, čili vlastně cokoliv je spojené se zajištěním a předcházením na jakýmkoliv riziku a se zajištěním toho technického provozu, tak je možné tak bez diskuse. Jo, a kdyby to nebylo v zákoně, tak se to odůvodní stejně jako v klasickém světě ochrana osob a majetku, to je taky účel pro zpracování mnoha třeba i u kamerových systémů, tak tady by prostě se našlo podobné rovníko. Co se týče té zvědavosti, tak určitě ochrana dat by neměla bránit stýkání s lidmi a nějakému zamezení zvědavosti, ale otázkou je, jakým způsobem se ta zvědavost dělá. Když ji prostě realizuju v klasickém prostředí, tak po mně nic nezůstane, možná pohled jenom a ten se zapomene. V elektronickém prostředí prostě se vypadá datové stopy, čili kdybych prostě řekl, jestli to necháte projít do nějakého výpisu, pohledu, nebo ať vám to vrátí nějaký varovný údaj, tak určitě by mi tahle věc nevyhodila žádný příšník, žádné rizikové zpracování. Jakmile řeknete, že to máte nějaký módul, se kterým prostě, ať už chcete nebo nechcete pracovat, nebo potom napadne vašeho markeťáka nebo kolegu, že ty data se k něčemu budou hodit a budou použitelné, tak bych prostě si zamyslel na to, co, o čem to je a jestli teda víc se ta data nechrání. Je to spíš podobné, ale přiznám se, štípku na dveřím a potkám, záleží prostě jak daleko půjdete. Že jo, pokud skutečně jenom zjišťuju v seznam subjektů ve veřejném prostoru, tak to můžu přirovnat určitě na čekování kavárny, ale já se bojím, že ten elektronický svět tohle určitě neumí. On jde dál,
vy prostě zkoušíte otevírat jednotlivé dveře a dívat se těm lidem do těchto těch případů z litvinského světa, kdy je v rámci nějakých testů a zkoušek prostě se nakonec ta firma penetračního testy prostřílala mnohem dál a byl z toho velký incident vážný a museli podepsat mnohem větší než je respektive každodenní věc. Čili otázkou je, jestli prostě realizovat zvědavost na ochrany soukromí. Myslím si, že každý prostě má nějaký účel toho řádného hospodáře mít v srdci a na tom internetu jsou ty věci hrozně jednoduché a levné, to přiznávám. A v reálném světě by vás ty věci stály mnohem víc. Tak asi proto je tady ten korektiv účelnosti, který prostě klade otázku ochrany soukromí. Čili já bych prostě tu zvědavost nepodporoval a myslím si, že prostě účel zpracování podle obecného nařízení to není. Jo? Kdybyste mi řekl prostě jiný důvod, pohledem nějaké specifické prostředí, tak bychom se o tom mohli pobavit, ale já říkám, aby to už nenahrazovalo prostě to otevírání dveří, to už špatné. Ale myslím si, že těch variant je tolik, proto já vám vítám, že ta ochrana je obecná. Že když padne takováhle otázka, tak už tady nebude kolovat žádný dopis úřadu, že IP adresa není osobní údaj. A byl to odpověď na nějaký několika řádkový dotaz. Prostě ty věci jsou složitější. Že skutečně musíte vzít ten kontext celého zpracování, ty prostředky a nějakým způsobem se o to pojednit. A v tomhle máte vždycky věci u nás otevřený, tak my se s toho taky učíme, radši než teda z nějakých represivních řízení. Tak bych doporučoval, aby to bylo napsáno po hlavní věci. Děkuji. A pokud nejsou nějaké další dotazy, tak jsme udělali nějakou krátkou přestávku, třeba 5-minutovou, a dvě, tak abychom pokračovali dál. Budeme pokračovat v další části, kde bychom se teda věnovali do hloubky nějakým konkrétnějším tématům, které našou spojení s privacy. A já poprosím tady Vladana Rámiše, který jednak působí skupině Mafra, jednak zastupuje i spolek pro ochranu osobních údajů. A řekne nám tady něco k tématu nařízení privacy a jeho vliv na internetový marketing a svobodu slova, takže předávám slovo. Takže dobrý den, dámy a pánové, slyšet. Já bych vám tady dneska řekl něco o pohledu na privacy ze strany společností, které se zabývají nebo získávají příjmy z pohledu internetového marketingu. Budu mluvit vlastně o tom trošičku, že všechno souvisí se vším a jaká vidíme rizika v současné aplikované regulaci e-privacy pro internetový marketing a vlastně zprostředkovaný pro svobodu slova. Internetový marketing je bohužel dneska takový trošičku potoukánek ochrany soukromí. Já jsem si tady dovolil zveřejnit nebo respektive dodat tyto fotografii. Jestli víte, kdo to je, nemám teda žádnou cenu, kdo to může vědět, kdo to je, tady to znamená to, ale trošku v této pozici se cítíme. Toto je John Herbert Dillinger, byl to veřejný nepřítel číslo 41. let, které ho všichni stíhali. A myslím si, že trošičku neoprávně dneska je z této pozici i internetový marketing, protože je hodně vidět, on se na něj prostě zdrkuje. Všichni to jakoby cítí u sebe, protože to vidí, to zpracování, na rozdíl od spousty těch zpracování, které probíhají někde na pozadí, o kterých samozřejmě vůbec nevíme, ale jsou možná invazivnější. Takže je to samozřejmě velké téma. Já začnu po tom otečným úvodu tím, jaký je vlastně vztah mezi e-privacy a GDPR. Jak už tady zaznělo, jak už říkali kolegové, tak vlastně nejsme ve stavu, kdyby internetový marketing nebyl regulovaný. Máme tady samozřejmě současnou směrnici e-privacy, ale máme tady také GDPR, které se vlastně na internetový marketing ve své většině vztahuje. E-privacy jako taková řeší pouze krátký úsek vlastně, aspoň tak my si to vykládáme, řeší pouze krátký úsek toho zpracování, a to znamená skutečně umístěvání, používání cookies, fingerprintů a takových podobných věcí na internetu, když to podle našeho názoru samozřejmě to samotné zpracování, ke kterému dochází, zatím řeší GDPR.
To znamená, rozhodně to není tak, že by teda internetový marketing byl nějaké váku. Je právě regulován, díky GDPR je regulován v současné době poměrně silně. Takže nemůžeme říct, že by tady to docházelo k nějakému divokému západu úplně. Co je důležité si říct, taky většina těch úřadů, které jsou zpracovávány v internetovém marketingu, byť podle našeho názoru nejsou zdaleka tak invazivní, protože se jedná maximálně o pseudonymizované údaje, tak bude považována za osobní údaje. Jo, můžeme to vlastně odůvodnit tak už rozhodnutí ve věci VR, který asi všichni znáte, hodně IP adres, ale ve skutečnosti to můžeme odůvodnit i textem GDPR, který vlastně, jak všichni víme, se týká informací, které se týkají identifikované nebo identifikovatelné osoby. Jo, byť v desitálech teda mluví o tom, že identifikátory a stopy, které jsou zanechány na internetu, mohou být zejména v kombinaci s jedinečnými identifikátory použity k identifikaci, tak ve skutečnosti vlastně zavádí a zdůrazňuje princip, který, o kterém se tady sice už diskutovalo dříve, ale který je vlastně v GDPR víc zdůrazněn, to je princip singling out, výběr vyčlenění. To znamená, pro to, aby něco byl osobní údaj, tak není třeba, abych věděl, o koho se jedná, stačí, že jsem schopen ho vyčlenit z té velké skupiny a cílit na něj třeba tu reklamu. Takže většinový názor dneska je, že prostě to, co se zpracovává v oblasti internetového marketingu, je zpracování osobních údajů. Jo. Samozřejmě klasicky anonymizované údaje nejsou, ale tady tohle s tom, tady vlastně většinou ty údaje, které jsou zpracovávány, budou osobními údaje. A zase jsme u toho, že jsou teda regulovány GDPR jako obecnou normou. Jak jsme si už řekli, tak vlastně e-privacy naproti tomu chrání jenom, nebo se reguluje pouze menší úsek toho, a to je vlastně umísťování, využívání výpočetní kapacity těch zařízení koncových uživatelů, využívání úložné kapacity těch zařízení a sbírání informací v tom novém návrhu, tedy výslovně o softwarové a hardwarové vybavení. No, takže e-privacy na rozdíl od GDPR nerozlišuje fyzické a právnické osoby, to znamená, dopadá i na využívání těchto údajů a využívání těchto kapacity pro právnických osob. Jo. Samozřejmě zajímavé, otvírá to jako správního pohledu docela zajímavé otázky stylu, nakolik lze na všechno aplikovat GDPR, nakolik na právnické osoby a tak, ale to asi nemá smysl teďka tady nějak detailně rozebírat. Co je důležitý vlastně z pohledu internetového marketingu, tak e-privacy v tom svém návrhu, pak si povíme trošku, jak je to dneska, ale e-privacy nařízení v tom svém návrhu vlastně zakazuje užívání tady jeden z těch praktik, abych tak řekl, článku 8 a stanoví z toho výslovné výjimky. To je to také článku 8, odstavec 1, což je vlastně jeden z problémů, který máme s tím vlastně internetového marketingu, protože ty výjimky jsou pouze pro některé účely, které mezi nimiž tedy internetový marketing není. Internetový marketing, podle tady z těch výjimek, by mohl být odůvodněný jedině druhou, a to znamená pouze se souhlasem uživatele. Což je vlastně proti současnému stavu z našeho pohledu, alespoň také v České republice zpřísnění, které, jak jsem řekl, vlastně na začátku o tom budu mluvit, může mít zajímavé konsekvence z toho, jaké budou dopady a jaký bude konečný efekt takového zpřísnění regulace. No. Čili bavíme se teda o té druhé odrážce, že uživatel dal souhlas. Pak samozřejmě tam jsou nějaké další problémy, které se týkají například měření návštěvnosti, protože tady v tom případě vyžaduje ten návrh na řízení měření návštěvnosti prováděné vlastně ze strany toho provozovatele té stránky, což může mít neblahé důsledky pro nezávislá měření návštěvnosti, která jsou úplně důležitá pro to, aby ten ekosystém fungoval, ale to bychom zasahovali do velkých podrobností. Co se týká současné situace v České republice, já to nebudu rozebírat po právní stránce do detailu, možná o tom ještě někdo bude mluvit. Přejdu k té syntéze, k tomu závěru, že v principu je široce akceptovaný souhlas nastavení prohlížeče v současné praxi v České republice. A právě tady do toho by ta nová regulace v nařízení e-privacy se zasáhla, protože by požadovala mnohem přísnější souhlas. Tak zajímavější je spíš, jaká je vlastně situace
té praktické rovině a proč je civilní marketing tak důležitý pro internetovou branži. Podle výzkumu, které dělala organizace IAB, se uvádí, že behaviorální reklama založená na cílení podle chování uživatelů má zhruba 5,3 vyšší účinnost než běžná standardní cílená reklama. No. To znamená, že pokud někdo používá techniky, které cílí reklamu na toho uživatele, tak dosahuje samozřejmě mnohem lepších výsledků, získává mnohem víc finančních prostředků a má víc peněz na rozvoj své činnosti. V současné době vlastně cílenou reklamou se zabývají vedle dominantních hráčů na trhu. Je to celá řada různých společností, která provozuje systémy na cílení reklamy. Řekl bych, že v České republice je nějaká dlouhodobě ustálená praxe. Ta větší efektivita reklam, která je vlastně dosažena v cílené reklamě, tak samozřejmě vede k tomu, že se lépe optimalizují ty webové stránky, nemusí tam být té reklamy tolik. A je to také o tom, že samozřejmě příjmy z reklamy jsou v tom modelu, který byl zaveden v České republice, vlastně jediným zdrojem financování, majoritním zdrojem financování webových stránek, včetně zpravodajských stránek, to znamená, že to vlastně musí mít splatit. Co je asi taky důležité si říct, většina těch systémů, která je používaná, tak pracuje opravdu s pseudonymizovanými údaji, to znamená, ty informace nejsou spojené s profilem toho člověka, s nějakými konkrétními identifikačními znaky toho člověka. Ty profily jsou jako relativně jednoduché, to znamená, představujeme si pod tím nějaké detailní profily toho, co ten člověk dělal, co to je to za zařazení do nějakých základních skupin, my proto jako vlastně používáme spíš segmentace než profilace, protože to je opravdu jenom nějakém základním modu. Ale nicméně i tak je to prostě účinnější forma reklamy, která přináší větší příjmy než reklama čistě necílená. Tak nebudeme si zastírat, že samozřejmě cílení reklamy má pro uživatele určitá rizika, která můžou být podle toho charakteru, jak tomu cílení dochází, většinou menší. Samozřejmě ten profil, respektive ten segment toho uživatele může být dílem mezi množstvím provozovatelů různých systémů, které si navzájem vyměňují vlastně a cílí potom reklamu na toho člověka. Dalším problémem může být nedostatek transparentnosti těch profilů a potom člověku sbíraných, to znamená to, že vlastně pokud je ten profil nějaký obsáhlý, tak ten člověk se nedozví o tom, jak obsáhlý ten profil je. Velké riziko, které samozřejmě nastává, byť nastává ne zdaleka u všech provozovatelů, je propojování s daty z offline světa, ale toho jsou schopni jenom ti, kdo jsou schopni toho člověka nějakým způsobem v tom offline světě si stotožnit, protože ty běžné reklamní systémy nejsou. Jo. Samozřejmě potom vlastně s tím souvisí ta přímá identifikace uživatele a v neposlední řadě je to i riziko, že to cílení a ty profily nebudou používány jenom v běžné reklamě, ale budou používány třeba reklamy politické, nějakému uzavření uživatelů, nějaké umělé bubliny, kde bude vlastně cíleně předkládán obsah, který bude nějakým způsobem nějak směřovat, nebo a tak dále. Všichni asi známe případ Cambridge Analytica, to znamená, nejsou to jenom úplně teoretická rizika, jsou to rizika, která reálně můžou vlastně tak, které je potřeba reagovat. Otázka je ovšem, jestli ta reakce, vlastně, kterou zvolila Evropská komise a Evropský parlament, to znamená absolutní zákaz, je to úplně správný a jestli to nebude mít naopak ve skutečnosti dopady, které tady ten svět ještě více, internetový svět ještě více omezí. Když jsme u těch rizik, které bude mít příslušná přísnější regulace a vlastně vyžadování souhlasu, tak můžeme se na to dívat z toho pohledu, že vlastně dneska tady existuje nějaký ekosystém, který ve skutečnosti v České republice nikoho nějak nadměrně nesleduje, nedělají se tady nějaké nadměrné profily, dělá se tady jako běžný internetový marketing. A tady ten váček vlastně toho internetového marketingu tady prostě jezdí do kolečka už já nevím 10-15 let. A teď tady byl vlastně díky tomu nařízení IPI, jestli se to postaví do cesty zeď, on to něm narazí a umře. Což samozřejmě můžeme si říct, že to je dobře, protože to je věc, která souvisí s ochranou osobních údajů uživatelů, ale zase z druhého pohledu je to opravdu případ, kdy právní regulace tady vlastně de facto buď to podstatně omezí nebo zničí celé odvětví digitálního průmyslu, které tady fungovalo a
teda v České republice nedělo žádné výraznější problémy, neozývaly se tady žádné výraznější kritické hlasy vůči tomu. Čili z pohledu vlastně biznisu je to takový trošku nepochopitelný na čarodějnice. Jak jsem řekl, ty běžné sítěvé identifikátory, které jsou používány, jsou opravdu pseudonymizované údaje, které se strašně těžko propojují s offline světem. Uživatel má velice jednoduchou kontrolu nad tím, jak jsou využívány, respektive nad tím, ani jak jsou využívány, nemůže jednoduše odstranit svého počítače. Existují tady systémy opt-outové, které vlastně umožní tomu uživateli sdělit, že nechce být sledován. To znamená, ve skutečnosti to není nějaký svět, kde by ten uživatel byl vystaven nějaké magii, internetové magii, ale ve skutečnosti má poměrně velkou kontrolu nad tím, co se děje s jeho údaji, respektive jak jsou zpracovávány a jestli budou zpracovávány. Takže ve skutečnosti jakoby, je to spíš neznalost než nějaké velké riziko. Co může nastat, pokud bude aplikována ta přísnější regulace, tak nastane tedy to, že bude vyžadován pro všechnu cílenou reklamu souhlas uživatele, což ve svém důsledku povede k tomu, že pravděpodobně získají komparativní výhodu velké firmy, a to zejména ty velké firmy, které už nějakým způsobem tomu uživatele dostávají do stádia registrace. Ten uživatel, pokud se registruje, tak samozřejmě má větší tendenci dávat souhlasy, je to pro něj asi akceptovatelnější, než aby dával souhlasy někomu, kde na stránce vyskočí nějaký pop-up banner s nějakým OK, ne OK, tak minimálně, co se ukazují zkušenosti z praxe, tak tam samozřejmě ta konverze je mnohem nižší. To vede k tomu, že vlastně pokud budou mít jenom několik málo velkých firm, budou disponovat souhlasy a budou disponovat možnosti reálného oslovování uživatele, když se vrátím k tomu, co jsme si říkali, tak budou taky samozřejmě disponovat mnohem efektivnějšími reklamními systémy, které budou zase generovat více peněz. To povede k tomu, že vlastně ty provozovatelé webových stránek, kteří třeba nabízejí svoji vlastní reklamu, budou zjišťovat, že ta jejich reklama je mnohem méně účinná a že je pro ně mnohem výhodnější dostat se těm velkým provozovatelům, nasazovat jejich reklamní systémy a vlastně nechat ty svoje příjmy plynout přes ně. To má samozřejmě jednu nevýhodu v tom, že pokud bude málo velkých firm, tak a zvlášť takových, které budou propojovat nebo budou schopny propojovat ty údaje z online světa s konkrétními identifikačními údaji, tak samozřejmě bude tam hrozit mnohem větší riziko nějakého zneužití, ať už v rámci nějakého úmyslu nebo excesu, zase jsme zpátky u toho Cambridge Analytica. No, a hrozí tam samozřejmě to riziko, že tam budou vznikat profily, které jsou mnohem hlubší než ty profily, které by byly schopni dosáhnout provozovatel internetových stránek v rámci běžného behaviorálního cílení, protože tam prostě těch údajů daleka tolik nemají. No. To znamená, že vlastně v principu ty silnější budou ještě silnější a ty slabší ztratí svoji pozici a budou vlastně závislí se s těmi příjmy na těch velkých. No. Což se samozřejmě dotkne ve skutečnosti i nezávislých médií, protože ty ztratí jeden ze svých dobrých příjmů a budou vlastně závislí vlastně na těch velkých provozovatelů. A dělali bychom to asi všichni, jako známe všichni město dividend impéra, prostě rozdělíme to, budeme vlastně rádi, když tam bude mnoho malých uživatelů, mnoho malých subjektů, které nebudou mít takovou sílu, protože budou to závislejší na těch velkých. Jsou tam vedle toho samozřejmě další otázky, další problémy, úvahy o tom, jestli teda je přípustné, není svý přípustné, zpřístupnění obsahu, mělo zasobat za zpracování údajů. Tam se o to vedou ještě velké diskuze, rakouský úřad vydal zajímavé rozhodnutí v této věci a tak dále. No. K čemu to může vést? Vlastně v současné době už na internetu v rámci vydavatelské branže sledujeme takový trend, takové obrůstání vlastně velkých provozovatelů, zejména jako je Google a Facebook, nebo vystavování takových kolem našeho podnikání, kdy vlastně zjišťujeme, že jsme stále více závislí na těchto dvou velkých hráčích. Jsou to reklamní příjmy, které už dneska jsou dosahovány minimálně částečně jejich prostřednictvím. Jsou to návštěvy z vyhledávače, kdy vlastně stále více trafiku chodí z vyhledávačů. Jsou to agregátory zpráv, které si dělají vlastně nároky na to, že budou primárně veřejnosti zprostředkovávat
zprostředkovávat to, co je na internetu k dispozici. Jo. Dnesky to bylo vidět na příkladu Google Images, který vlastně stále více toho obsahu si bere. Jo. Pro nás samozřejmě jako pro internetové vydavatele jsou zajímavé tady ty systémy jako slyšení naší reklamy. Jo. A takže vlastně se dostáváme do stavu, kdy jsme stále více závislí na těchto velkých gigantech a ani bych jim podsouval nějaké nekalé chování, tak samozřejmě jsme stále více závislější na tom, nebo riskujeme stále více to, že nějakým nastavením toho systému jejich, ať už umyslného nebo neumyslného, tak vlastně dojde najednou k podstatné změně tržního prostředí, na kterou nebudeme schopni reagovat. Jo. Dochází tady k něčemu, co se nazývá taky někdy zkracování uživatelské cesty, což je vlastně snaha velkých hráčů celosvětových nejenom umožňovat je uživatelům projít přes jejich systém na tu zdrojovou stránku, ale ve skutečnosti si je nechávat u sebe a vlastně motivovat je k tomu, aby zůstávali na jejich stránkách. Hezký příklad je právě ta služba Google Images, která původně obsahovala jenom vlastně nádherové obrázky, nebo nádherové obrázky, které ty vidět ty zdrojové stránky. Teď, když se na ní podíváte, tak ta motivace toho uživatele, když si dovolí nějaký obrázek přejít na tu zdrojovou stránku, je mnohem vyšší. Což nemusí třeba vadit v případě obrázku, kdy ten uživatel opravdu jakoby něco vyhledává, chce si něco koupit, protože to stále ještě na té stránce Google Images nakoupí, ale může být problém právě třeba pro zpravodajská média, která nedostojí do výroby těch fotek a ve skutečnosti potom se k ní ani ten uživatel nedostane a nemá možnost na svých stránkách realizovat svůj reklamu. S tímhle s tím rizikem, který vlastně to vyžadování souhlasu může přinést, je spojený další riziko. A to je to, že právě proto, že se velcí hráči stávají stále dominantnějšími ve zprostředkování informací, tak politická reprezentace, která tady to vidí, tak se samozřejmě snaží nějakým způsobem na to reagovat a nějakým způsobem korigovat tady ten stát. Nicméně to je možná bohužel případ, kdy ta reakce té politiky může přinést další netušené problémy. Je určitě zajímavé a určitě je dobře, že se nějakým způsobem snaží Evropská komise bojovat proti fake news, byť si nemyslím, že úplně to, jak to provádí formou vlastně nějakých mimozákonných předpisů, neříkám nezákonných, ale mimozákonných, jenom klasický legislativní proces, že je úplně správně. Nicméně, pokud se dostaneme do toho, že teda víme, že máme velké provozovatele, kteří zprostředkovávají většinu informací, snažíme se nějakým způsobem regulovat, snažíme se regulovat fake news tak, aby ty velcí provozovatelé prováděli nějakou, dejme tomu, jakoby v úvodovkách cenzuru a tak dále, tak se dostaneme do situace, kdy najednou budeme mít opravdu prostředí, kde budou dva, tři velcí hráči, kteří budou uživatelům internetu naznačovat, co si mají myslet. K tomu budeme mít nějaký systém kontroly ze strany státní moci, ať už to bude Evropská komise nebo národní státy. A zjistíme, že ten systém vlastně je dobrý, je možná funkční, ale taky je zneužitelný. To znamená, ono jako dobrý třeba v rámci bojovat proti fake news, ale samozřejmě to je ta dostaná změně politická reprezentace a to, co bylo včera fake news, tak dneska bude oficiální stanovisko a to, co bylo včera oficiální stanovisko, tak se stane fake news a jedním přesvědčením. Po jedných volbách najednou se změní složen ekosystém. Jo. Takže v tom jsou třeba velký rizika právě toho, té centralizace toho sdělování informací na internetu, který si myslím, že si ne, Evropská komise ne úplně dobře uvědomuje. Jo. A tím nastavováními těch kvazicenzorských mechanismů, anebo i nějakým voláním po omezování financování některých stránek, samozřejmě může vypustit džina z lahve, který ho potom už nebude schopná dostat zpátky. Tím samozřejmě nechci říct, že to, co tady teďka minulý týden se objevilo v parlamentu jako návrh reakce tohle z toho je správný, to samozřejmě správně není. Ale nicméně správně není ani ten přístup k regulaci fake news a správně není ani ten návrh pana poslance Klause na to, který proti tomu chce bojovat. Obě jsou to v mém pohledu jako velice zvláštní aktivity. Já jsem tady na internetu vybral jeden graf, abyste viděli, že to získávání pozice Google a Facebooku není jenom úplně nějaká chiméra.
To Brsko je nezávislý výzkum, který ukázal, nakolik se vyskytují na webových stránkách různé síťové identifikátory a srovnává stav v dubnu 2018 se stavem v červenci 2018. A vidíte, že teda GDPR skutečně vedlo k tomu, že počet těch identifikátorů klesnul, ale také vidíte, že vlastně v skutečnosti klesnul nejméně právě u Google a Facebooku, to znamená relativně to jejich postavení se posílilo. A je to dané, ať už je to dané tím, že prostě mají samozřejmě mnohem větší možnosti, co se týká zajištění compliance, GDPR a tak dále, ale opravdu to vede k tomu, že ty silnější jsou ještě silnější a ty menší prostě ztrácejí. Jaké je řešení? Jo. Řešení je podle našeho názoru ne takové, že zakážeme používání sítěvých identifikátorů tam, kde by vlastně třeba i podle GDPR prošli testem, balančním testem, i testem transparentnosti legitimního očekávání. Ale podle našeho názoru je spíš to, co mi třeba více vyvážit regulaci, která s tom nařízení privacy je, a připustit pro některé legitimní účely zpracování nebo používání cookies, případně jiných identifikátorů, které mohou být možná jiná rizika, na základě oprávněného zájmu. Myslíme si, že vlastně není úplně důvodem, aby pokud máme všeobecnou regulaci, která je v GDPR, tak aby se začaly aplikovat nějaké výjimky bez nějaké opravdu hluboké úvahy, jestli ty výjimky jsou potřeba. A nemyslíme si, že jenom proto, že to je hezké téma, si do ní dobře zprefuje, že by vlastně byla politická reprezentace nějakým způsobem rezignovat na tu úvahu, co to může vyvolat a co to nemůže vyvolat. Jo. Čili z našeho pohledu v článku 8 e-privacy by mělo dojít k tomu, že by se tam měly zvážit minimálně umožnění zpracování pro účely přímého marketingu na základě oprávněného zájmu. Samozřejmě zvláštní kategorie údajů, to znamená politické názory a tak dále, upřímení na politické názory už GDPR. Na to stanoví zvláštní omezení v článku 9, ale je možné tam nějakým způsobem to dál regulovat. Určitě by bylo dobré zamyslet se na nějakou regulací, kde se to riziko skutečně je, tak regulovat hloubku těch profilů, jo, jak moc ty profily budou vlastně podrobné, a tam určitě je prostor pro to, aby se prostě právní úprava případně nějakým způsobem detailizovala, aby tam byl nějaký detailní pohled na to. Jo. Takže myslíme si, že by mělo být měří úvahy regulovat spíše tímhletím směrem, protože to potom vlastně ten ekosystém nerozbije a nebude to k nějaké větší centralizaci a globalizaci celého toho systému. Já jsem tady o tom, ale už asi časově neměl na to čas, říkal nějaký slide o souhlasech, ale jenom bych tady chtěl říct vlastně, že i například některé aktivity dozorových úřadů, jako je třeba teď ta francouzská pokuta pro Google, tak ve skutečnosti můžou velice negativně zasáhnout ostatní provozovatele, protože prostě třeba to odůvodnění toho francouzského úřadu je takové trošku zvláštní a samozřejmě klade nároky na ty souhlasy, které těžko bude možné dodržet, pokud neprocházíte nějakým opravdu registračním procesem s tím člověkem. No, takže jako představa, že on bude někde odklikávat na internetu na základě nějakého nebo nějaký desítky souhlasů, to je úplně nesmyslná. Tady tohle jsme schopni dosáhnout jedině v okamžiku, kdy ho budeme registrovat, jsou jim dostupně všechny údaje, ale to právě ty věci, které dělají internetový marketing, nejsou. Takže jenom ten příspěvek vlastně směřoval k tomu, že musíme mít vždycky promyslet, k čemu vlastně ta regulace povede, měli jsme to vědět a měli bychom teda minimálně něco rozumění s tím, že pokud nějakou regulaci zavádí, tak si můžu dočkat toho, že v skutečnosti ty následky budou úplně jiné, nebo mimo jiné, než jsem očekával, že to jenom povede k tomu, že bude další regulace a další regulace a pak se všichni přeregulujeme a přebudeme dělat někde na stance, než aby jsme rozvíjeli vlastní biznes. Tak. Děkuju. Jestli jsou nějaké dotazy, tak jsem k dispozici. Mě by zajímalo, jestli jste mohl se ty Google Images, protože aktuálně ty Google Images přímo odkazují na weby, na celý web, ten obrázek.
No, aktuálně odkazují, oni odkazují, ale dřív, pokud byly ty třeba v Německu, ta situace byla úplně jiná, tam byly jenom thumbnaily. A u nás třeba dřív bylo vidět v podkresu vlastně, z jaké stránky to pochází. Jo. Takže dejme tomu, když jste viděl nějakou hezkou fotku, tak jste třeba nemusel úplně prokliknout, ale viděl jste tam aspoň logo toho webu a říkal jste, viděl jste jako podvědomí. Tohle je zajímavé věc, na ten se třeba někdy podívám, protože má hezký fotky. Jo, dneska to nevidíte, dneska musíte kliknout, abyste se dostal na tu stránku. Jo, prosím. Ale dřív to bylo v podkresu vidět třeba to logo, jo? Tady se na to musíte podívat a něco tam vidět. Když to dřív byla vlastně ta fotka, byla zobrazená na podkresu té zdrojové stránky. Jo? Takže ta vlastně ten váš vztah nebo to propojení toho obrázku s tou zdrojovou stránkou u vás bylo mnohem vyšší, protože jste tam viděl. Ono je to dlouho už teda bohužel. No, to je jiná věc. Jo? To je dlouho. Nejenom, že tady furt jako je i zdroj, odkud to přišlo. Ne, zdroj tam je. Jo. Při kliku tak to vidíte jako, na stránku celou. Google to upravilo, ale dřív to propojení bylo mnohem zajímavější. Takhle to řeknu. Ani to jenom, když se klikne přímo na ten obrázek, tak vás to odkáže i na tu stránku. Ne, tady právě vidět název toho článku, tady je to aktuálně a tady potom se klikne buď na fotku, anebo na vizit. Tak, a když se klikne na ten náhled, když klikne na ten náhled, tak vám to zobrazí na větší obrázek? Ne, tak na ten náhled, na ten je jiný. Jo, tak vidíte větší obrázek. Na to už je stránka. Jo, pak musíte, no jo, ale když máte ty náhledy v tomto, tady vy, jo, tak to klikáte. To je to vyhledávání, když ten první obrázek, klikneme, tak vám to zvětší ten obrázek. A vlastně se musíte dostat přes několik kliků na tu stránku. Jo? A zase já neříkám, že tohle je třeba, dovedu si představit, že jsou služby, kterým to vyhovuje. Jo? Ale je spousta služeb, ono to vlastně jakoby ve srovnání s tím stavem, který byl předtím, to jakoby odosobňuje tu fotografii. Najednou tu fotografii vidíte na Google jiný číst. Předtím jste jako měl, na první dobrou jste viděl, že to je fotka z IDESu, z aktuálně, ze seznamu, jo. Když to dneska, to, pokud se tam nepřečtete ten odkaz, tak to vlastně nevidíte. Jo? Takže ten uživatel jako by chodí na Google jiný číst. Ještě nějaký dotaz tady byl? Já jsem chtěla jenom podotknout, že proč celá ta digitální branže, proč nás to tak strašně trápí. Můžete mi říct, kdo z vás má digitální předplatné, platíte nějaký digitální kdo? Jeden, dva, tři. Tak to je nad rámec průměru české populace, protože my jsme tady trošku vychýlení, protože pouze 3% české populace je ochotna zaplatit za předplatné jako informace digitální. To znamená, ten zbytek nikdy nebude chtít zaplatit. A proto všechna ta média, ať už jsou jakéhokoliv typu, budou jenom žít z reklamy. A to je ten základní postulát a ta základní myšlenka, která existuje. Takže pokud vezmete médiím možnost získávat peníze z inzerce a ještě efektivní inzerce, tak už potom nemá z čeho žít. A opravdu, jak říká Vladan, zbydou takzvaně ti velcí, ti, kteří jsou nějakým způsobem silnější a ovládají celý trh. Můžu se jenom zeptat, já naprosto chápu argument, že ta reklama je potřeba k financování běhu těch stránek, ale nemůže to být vnímáno trošku oportunisticky, protože když samozřejmě všechny weby najednou se spoplatní, tak ten zájem o ty informace stejně bude přetrvávat. A já chápu, že to je nějaký náběh, nepůjde to skokově, ale přece pokud nebudu mít ty informace jinde a budou spoplatněné, tak to může být to řešení toho problému. Neříkám, že to má přijít cestou regulace, ale pokud budu čistě oportunisticky tvrdit, že můžu mít ten příjem jenom z reklamy, tak je to pak taky trošku zavádějící, tak jestli ta cesta není trošku jinudy. Vaše premisa je chybná. A proč? Tam je problém v tom, že samozřejmě nemůžeme uzavřít kartelovou dohodu, aby jsme se všichni spoplatnili, že jo, to je jasný. A ten, kdo bude spoplatňovat první, tak samozřejmě vždycky riskuje, že ty ostatní ho převálcují. Ono samozřejmě u odborně zaměřených médií to riziko je menší než u těch všeobecných. Jo? Ale prostě ve finále nikdo do toho nechce jít jako první a nikdo to nechce udělat. Samozřejmě jsou úvahy o tom, že se spoplatní nějaký nadstandardní obsah, ale už to je riziko. Jo. Takže bohužel prostě tady, nebo bohužel, jako pohudí pro uživatele, tady prostě se v České republice se vyvinula ta praxe, že zpravodajství na webu je bezplatný a my se teďka potýkáme s těmi důsledky, který to má. Jo.
což právě jakoby, a to je ten náš problém, že my vlastně to dáváme teda bezplatně a říkáme si kluci, no, takže nám ten, ta regulační prostředí mělo umožnit z toho taky nějak jako reálně se financovat, jo. Ale najednou zjišťujeme, že ta možnost toho financování se stále více utahuje a vlastně i tím nezamýšlenými důsledky, že prostě ty velký, který tu reklamu zprostředkovávají, tak jsou stále silnější a my ten manévrovací prostor máme najednou mnohem užší. Ještě jednu technickou. Vždycky najdete na tom trhu, teď říkám svůj osobní názor, praktika, média, která z nějakého důvodu nebudou vyžadovat předplatné. Protože třeba je zdroj příjmu je z něčeho jiného. A teď už si odpověste sám, jaký ten zdroj příjmu může být. Takže tam podporujete další rozvoj třeba fake news. Jasně, a tak jako to je pak úplně ten stejný argument, jako když říkám, že Facebook máme vládu navštívat. Takže potom jenom jak vlivné ty skupiny zatím můžou být. Já bych chtěla jenom podotknout, že vlastně na tom spoplatnění seriózních médií došlo nedávno, měli jsem ji, nevím, jestli máte někdo o tom větší informace než já, ale tam v podstatě došlo v minulém roce k spoplatnění digitálního obsahu od těch nejserióznějších médií a nevím o tom, že by tam existovala nějaká kartová dohoda nebo řízení jejich regulátora o tom, o nějaké dohodě mezi nimi, ale právě co jedním odpověďku zmizení, tak došlo k tomu, že se ta seriózní digitální média, myslím, Telegraf a podobně, který teda bulvární žádá zadarmo, tak tam vlastně došlo i jako k obavě právě před tady tou regulací, která může nastat a jako normálně to spoplatnit, takže v podstatě, jestli chcete přečíst nějaký malý seriózní tisk, tak už to nenajdete jako v online podobě. Já mě dal mezi a musela jsem se překvapit. To je takové odpověď vlastně z jiných zemí, že tady to je jako postup dalších seriózních médií, třeba ve Francii a v jiných státech, kde teda jako k tomu spoplatnění dojde a pokud ty weby budou jako tlačit uživatele a myslím, že i už Hospodářské noviny to takhle vlastně dělají, že nakonec tomu spoplatnění dojde, to se tak jako... Myslím, že to tohle hodně vývoj v Německu, kde je ten mutrach, je to spoplatňování trošku specifický, ale vlastně pro Českou republiku to vidíme jako veliký riziko. Ne, že bychom se tím nezabývali, ale jako opravdu ten krok je hrozně rizikový a naprosto zásadní a nemyslím si, že tady uživatelé by to přijímali jako úplně, že bychom se, kdyby se nám třeba podařilo dosáhnout takový počet předplatitelů, který by vykompenzoval třeba tu ztrátu reklamy. My jsme třeba dělali na IDNESu test, kdy jsme nabízíme IDNES bez reklam na nějaký poplatek, já nevím kolik je, ale je to asi 80 Kč nebo kolik to bylo. A jo. Samozřejmě, protože tady jsou uživatelé, každý jo, s tomu diskuze o advokátorech, jak teď mají advokátory a říkají, pojďte se, vy nám tady nedáváte možnost prostě si zaplatit ten web bez reklam. Tak jsme tu možnost udělali, nebylo to jako úplně easy, bylo to jako vždycky stojí nějaký peníze připravit takovouhle věc a myslím, že za první měsíc jsme měli asi 80 platitelů nebo něco takového. To je jako úplně nerelevantní počet, který jako ani náhodou nemohl vyrovnat prostě ty náklady, které to byly možný. No. Takže zatím ty zkušenosti v České republice jsou jako spíš negativní s tím. No. Ale je možný, že k tomu dojde, no. Jako, no, jako, je to možný, ale samozřejmě každý biznis se jako trošku děsí změny a samozřejmě by rád jako spíš to prostředí uchoval tak, jaký je, případně s nějakou přiměřenou regulací. Jo? To je logický, že jo. Tak ještě teda v tom Nizozemí měl průpad v tom, že vlastně stoupla kvalita z těch článských těch textů. Protože ty uživatelé už nejsou, jako už prostě chtějí nějakou kvalitu za to, když si zaplatí. Ne, tak je samozřejmě otázka, jako, tak si můžeme podívat na to, jaký byl dosah těch médií, jo? Jestli se snížil nebo zvýšil dosah těch médií, jo? Pak se dostáváme do nějakých jako, diskuzí o tom, jaká je ta rozmanitost té nabídky. Jo? Jako, no, jo? Pak se samozřejmě můžeme bavit o tom, jestli potom není jednoduchý pro ty velký provozovatele vlastně tím, že třeba budou podporovat nějaký malý média, který budou zadarmo, tak mají musí vychovat svoje vlastní média. Jo? Jako, je to diskuze, která je poměrně komplikovaná. A potom, pokud to domyslíme úplně do důsledku, tak
si nejsem úplně jistý, jestli to vlastně po tu společnosti rozdušeno. Já jsem ale chcel původně povedat, že já si těž myslím, že to je trochu také oportunistické se spojívat na té reklamy. A nemusíme jít ani do Holandska na to, aby jsme se pozreli, že jako to může fungovat. Slovenský Deník Gen začal 4 roky dozadu jako jeden z najmenších, teraz jeden z najmenších, rozšiřuje se do České republiky a 80-90% jich celého revenue je zpětpaditelů. Takže jde to a jde to aj tu. A je teraz v druhých Čechách a jde jim to. Takže já si myslím, že hovorit, že potřebujeme reklamy na to, aby to fungovalo, je chybné. Takže já jsem teda slyšel od Deníku Jen v České republice, že tady business plán počítá s tím, že jsou schopný nějakým způsobem přežit 30 tisíc předplatitelů a to se to opravdu jako nebavíme o názoru tvorby médiů. To prostě je médium, který jako absolutně z hlediska jako tvorby názorů a síly prostě bezvýznamný. Jo. Takže ono, jako, jo, takhle u toho, jako ta politická diskuze potřebuje nějaký silný médium, jo, silný média, jo, a jako pokud to takhle uzavřeme a nebudeme mít silný média, tak samozřejmě riskujeme, že to potom opravdu ovládnou ty úplně nejsilnější, jo, že to ovládnou ty kdo, jo. Takže jako ono, zase, jo, to je, ono je to, ono záleží prostě, strašně to záleží na tom konkrétním prostředí, jo. Já neříkám, že ty business modely, jak jsem říkal, třeba jako opravdu odborný titul to může fungovat, jo, ale prostě je to velký riziko a to vlastně i ten náš názor je spíš taky trošku o tom, že se domníváme, že měníme něco, co funguje a měníme to zbytečně moc. Jo, ale není jako úplně důvod to měnit. To znamená, protože ty rizika, které jsou s tím spojení, jsou menší. Myslím, že to můžeme brát. Já si myslím, že to taky není i ovlivnění tím, kdo vlastní ty média a jak jdeme ten obsah. Ve článku, že například právě, já jsem taky to není vůbec slyšel, zpočátku jsem přišel to celkem dobrý médium, ale v poslední dobu koukám, že některé články jsou celkem tendenční a to předplatné jako takový potom ztrácí to víc, jako ten význam, tu hodnotu toho. Ono to je spíš o té rozmanitosti, jo? Že prostě pak potřebujete tu rozmanitost v tom mediálním prostoru, aby se vytvářel nějaký jako reálný názor na politiku ve společnosti a zase, jo, u té síly a tak, jo, vždycky budete mít nějaký médium, se kterým nebudete souhlasit a pak ta rozmanitost vede k tomu, že máte další, ke kterým můžete přejít, že jo. Jo, ale aby jsme se nedostali do stavu, že těch médií bude pár, nebudeme tolik možností. Můžu mít ještě malý dotaz a je podstatný, a protože vy říkáte, že ty nezávislé média jsou závislí na reklamě, ale je důležitá cílená reklama, přece to tady nebyla vždycky, to se vyvinulo až časem cílená reklama, dřív přece ta reklama fungovala na základě toho, že nebyla cílená a fungovala taky. Je to úplně hrutý, čím máte cílenější reklamu, tím můžete mít vzhledem k ceně na stránce mít. Čím máte necílenější reklamu, nebo používáte totálně necílenou reklamu, tak abyste přežil, tak takzvaně tapetujete. Což praxe znamená, že ty reklamy je hodný. A samozřejmě to odrazuje toho čtenáře. Vám se to nelíbí, mně se to nelíbí, pora lidí se nasazuje adblock. Ale to je pořád ta spirála, která se pohybuje. Věřte tomu, že kdyby ty vydavatelé dnes rovnou měli garanci, a teď je otázka, nebavíme se v tisících předplatitelů, bavíme se řádově v milionech předplatitelů, protože máme 8 milionů uživatelů internetu, takže podívejte, kolik lidí chodí na novinky, kolik lidí chodí na e-dnes, to jsou řádově někdy úplně jiné počty předplatitelů potenciálně. Kdyby tyto uživatelé byli ochotní a chtěli zaplatit, tak pro ty provozovatele to úplně nejlepší řešení. Takže to, že kdyby k tomu, že kdyby to bylo reálně, jako business case, tak to okamžitě otevřeme. Pak je tam ještě samozřejmě ten moment toho, že opravdu ty systémy s cílenou reklamou jsou účinnější, to znamená, že vydavatelé budou uvažovat samozřejmě ekonomicky, to znamená, budou nasazovat tady ty systémy, ale dostaneme se do toho stavu, který bude mít nejde tomu duopol, reklamní. A pak už zase budeme závislí na dvou velkých systémech, jo, a jak jsem říkal, protože bude dlouho budou regulovaný, teďka nikdy nevíme, jak ta politika tu regulaci provede, jo. Je to jako, je to prostě nebezpečný, co tam ještě za ty názory. Děkuju. Tak ještě tady bylo. Já mám Martin Zalaska, to musela dopravy, já to ještě trochu zkomplikuju. Já vlastně, samozřejmě bych potom přistala do té diskuze k té privacy a
zmínila bych tady umělou inteligenci, ale když se tady o tom bavíme, tak mě napadlo vlastně ten základní jako problém, a tím je jazyk. Protože právě, a týká se to i médií, vlastně ten trh je nějakým způsobem vlastně omezený. A momentálně probíhá, když jsme u té regulace i v Evropské unii, jednání právě ke směrnici o autorských právech k tému digitálnímu trhu. A tam je článek 3 a ten je docela zajímavý. Ona ta směrnice známá kvůli jiným dvěma článkům, ale to teď nejako, ten je právě i zas vás klíčový ten článek 3, který právě upravuje výjimky takzvanému těžení, dolování textu, textem datamining. A teď vtip je v tom, že momentálně ta stávající směrnice má vlastně flexibilitu, takže každý členský stát si to může vlastně jakoby upravit. A právě, aby to bylo jednotné, tak teď tam jakoby to nebude, bude tam ta výjimka, ale je to pouze pro výzkumné účely a ne pro komerční subjekty. A teď jsme přesně u toho. Česká republika je absolutní špička ve strojovém učení. Z převodu řeči, ČVUT, VUT, všechny vlastně máme tady startupy, směřujeme do té umělé inteligence. Je to přesně o tom, že právě i ten trh jakoby v tom digitálním obsahu, ty médii, jsme tady v Evropě, my jsme omezeni jednak tou regulací, pořád tady máme prostě 28 stále ještě, možná 27 právních řádů, ale máme tady 23 úředních jazyků Evropské unie. A vlastně právě tady to, ta umělá inteligence, to strojové učení, vlastně může napomoct tomu, že pokud by ten trh nějakým způsobem na to mohl reagovat, tak vlastně ten faktický trh se může právě proto na ten digitální obsah vlastně mnohem jakoby zvětšit. A další ještě komentář, který bych tomu dala, to, co právě směřují i privacy, je, že my vlastně tady budeme krásný, mi se strašně bylo, co řekl Pepa Prokeš právě s tou regulací, že ten internet se dorazí těžko ještě tím kodexem i privacy. Ale takhle, úplně vážně, je to, samozřejmě to potřebujeme, potřebujeme nějaký jednotný podmínky, jednotnou regulaci, ochrana soukromí všeho je důležitá, ale my jsme tady jakoby pevnost Evropa a teď co se bude přesně dít, když jakoby jak to chcete třeba vymáhat vůči Alibabě, nebo jak to budete vymáhat vůči třetím zemím, teď je koordinovaný plán Evropské unie k umělé inteligenci, který zase bude předpokládat další regulaci. Takže jenom to je jakoby spíš ne otázka, ale doplnění tady k tomu a opravdu si myslím, že právě třeba ten faktor toho jazyka, toho, že tady jsou skvělí lidi, chytrý lidi, je tady spousta startupů, právě který potřebují investory za třetích zemí, spolupráci. A vlastně paradoxně k tomu, že ta Česká republika tu konkurenci schopnou drivovat i v rámci Evropy, tak je docela klíčová. Takže jenom ještě poznámka, spíš obecná tady k tomu. Děkuju. Já taky děkuju. A jestli ještě chceš nějaké poznámek, poslední teda vstup pana Prokeše. Já jsem měl mluvit před Evou, asi nevím, že vždycky nepotrhli nějakým způsobem, ale chtěl bych se pár doplnění. Tak první věc, ty dezinformace, možná jenom pro vás bude užitečná informace, že i v České republice máme skupinu na boj pro ty dezinformace na ministerstvu vnitra. Víceméně říkám to proto, protože i tady se objevuje vlastně ten trend, že budeme ty věci řešit a regulovat těmi známými prostředky, takže se nám začíná objevovat boj proti terorismu a dezinformacím. No, co když si dáte vedle sebe, tak to jsou úplně nepřiměřené věci. No, prostě terorismus, lidský životy, hodnoty, velký majetek a najednou jsou tam dezinformace, což prostě úroveň pomalu přestupkových komisí a jiných věcí. Takže to je moje první poznámka. Druhá poznámka je v té cestě, i když si úplně nemyslím, že prostě to je cesta, protože prostě tam musí být nějaká vyšší a potom řeknu proč. No, ty zásady vlastně jsou byly kompatibilní s tím oprávněným zájmem. Určitě je dobrý argumentovat těmi novými principy z GDPR. Něco má v sobě privacy by design, něco prostě není rizikový, jo? Čili přístup založený na riziku. To je potřeba vysvětlovat, u kuchy se to teda nepovedlo, když se argumentovalo, kolik kuchy je mrtvých v nějaké milisekundě, tak ne, protože šlo o nějaký princip. Ale já to nenabízím jako řešení, jo? Já musím říct, že jsem tady podjatý silně, protože já jsem člověk, který žije bez reklam, blokuje i na úrovni útrhu tyto věci a myslím si, že prostě je to tak přirozené, protože mě garantují předpisy v normálním prostředí si dát na poštovní stránku, že nechci reklamu. No tam teda ten nápis nemám, že tam to nepovažuji tak za obtěžující. Ale tom elektronickým to končí u mých vrát totiž. A v tom elektronickém prostředí, kde to na mě vypadne ze všech 30 zapnutých počítačů, které bude třeba podobně nalézt, tak to je skutečně
zničující. Takže to je můj pohled a nechci to tím prostě udařit. Já si myslím, že toho prostě, co tady padlo, jestli jste zvažovali, jestli není cesta skutečně se vrátit prostě k těm velkým, kteří z toho profitují a kteří vlastně ničí jako ten biznis i ten ekosystém z mého pohledu. Jo. A potom vedou, jednak vedou lidi do těch hlubin, těch dezinformací, a jednak vedou lidi prostě k tomu konzumnímu chování, který prostě potom musí přijmout i ten nižší biznis. No, jako jednoduše se už ukázalo, že i vlastně ty Spojené státy nějakým způsobem museli delimitovat telekomunikace, tak otázku, jestli budou delimitovat i služby informační společnosti časem. No a druhá věc je, jestli konečně tento biznis nějak delimitovat finančně, nemyslím předem následně pokutama, ale v podstatě tady vůbec nepadá otázka, že pokud tedy lidé chtějí dát někam osobní údaje, tak jako je dávají na výzkum, vědu podobně a souhlasí s nějakým projektem, tak proč by tady ti největší operátoři neměli platit. Jo? Já když jsem se ptal těch malých českých, tak ty mi říkají prostě, já to myslím prostě největší, ten Google, Facebook a podobně. No ty malí naopak to zkouší, jo? Ale ti největší prostě většinou řeknou, že to není možné a víme, jaká možení jsou. Čili není prostě, myslím, jedna cesta toho říci, máme tady systém s reklamami a lidé se na to prostě musí zvyknout, ale z mého pohledu třeba, já jako uživatel, kdyby řekl, že třeba používal i krok zpátky, abych v některých oblastech nedostával cílenou reklamu a raději si mohl vyloženě vybírat. No, totiž ta cílená reklama potom se nám vrátí přes to směrování toho člověka, omezování, udržování v té bublině a potom skončíme prostě ty oblasti dezinformací, v oblasti regulace, kde jsme nechtěli vůbec být. Takže já ty věci vidím propojené a myslím si, že je potřeba prostě asi začít s nějakým jiným opatřením na úrovni těch velkých, protože prostě z hlediska kompatibilní účelů a podobně, prostě skutečně dojdeme nakonec na otázku, jestli tohle prostě je normálně lidské přirozené, jestli lidé mají právo žít bez reklam nebo nemají i na internetu. Jo. A ta otázka podle mě se bude pořád vracet. Jo. Já nechci to prostě tady uzavřít, že je to špatně, jako tady se pracovali a jsou velmi prostě korektní pravidla, je to i recitálu GDPR, ale to, že to recitálu GDPR je prostě jenom námět na úpravu přesnější a uvidíme, co do toho řekne jednou třeba nějaký evropský soud v Lucemburku. No, takže to je moje úvaha závěrečná, nevím, jestli prostě to někoho osloví, ale já jsem skutečně myslel na ty velký, protože neustále slyšíme ty stesky, vlastně náš průmysl se tomu nemůže bránit v těch řízeních, ani s úřadem, ani jinde, že oni dělají to taky v Číně a podobně. Jenom já jsem si jistý, že prostě ta řízení s Alibabou s jinýma prostě budou vedeno. To je otázka času. Prostě francouzský úřad, bych jako prozradil detail, já nejsem si známe s tím rozhodnutím, nevím, ale když mě pokud vím, co není nějaký strojový překlady, tak ten v podstatě vystihl období, kdy ještě nefungoval sbor a vzal si tu kompetenci, aby vlastně dokázal polemizovat i s většími závěry těch irských kolegů a ukázal prostě, že je jiný směr. Takže já si myslím, že prostě ty pokusy tady budou a neměli bychom mohli tak různé přístupy. Řešení skrze ochranu osobní dat je samozřejmě možné, ale někdy je to prostě ta cesta. Myslím si, že někdy je to spíš na nějaké socioekonomické opatření. Děkuji. Tak já taky děkuju a v tuto chvíli teda bychom debatu těch zajímavou utli a budu k dalšímu příspěvku, aby jsme se drželi v nějakých časových mezích. Takže prosím Fialovou, tématu privacy a komunikace machine to machine. Nové téma, zajímavé. A chceš tam nebo tady? Dobře. Thank you.
tom se všechno podařilo spustit prezentaci na tom podívu před potomní počítači. Já teda na rozdíl law and technologies. Já teda na rozdíl od mých předřečníků budu mluvit jako velice teda k tématu, který podle mě ještě tak nerezonuje, byť teda mám pomysl a dopravě, aby se už k komunikaci mešin tu mešin vyjadřoval poměrně kriticky, to bylo ještě úplně na začátku roce 2017. A byť teda odešlo k nějakému zpřesnění a já, protože zde jsem na Ústavu státu a práva, kde se zabýváme právní úpravou umělé inteligence a také máme projekt na odpovědnost při škodě způsobené provozem autonomních vozidel, kde teda samozřejmě ta úprava těch dat a předávání dat pojišťovnám potom je taky jedním z témat, kterým se zabýváme. Takže když mě tady Honza oslovil, jestli bych nebyla ochotná mít nějaký kritický příspěvek e-privacy, tak jsem si právě vybrala machine to machine, protože se právě tady zabýváme, neboli ta komunikace mezi stroji. V první řadě teda bych ještě chtěla podrobnout, nevím, jestli to tady už zaznělo, myslím, že ne, že to nařízení e-privacy chrání základní práva a svobody fyzických a právnických osob při poskytování a využívání služeb elektronických komunikací. Ta definice, ten odkaz na služby elektronických komunikací je zde poměrně zásadní, protože se právě vedou i debaty nad to, jaká ta komunikace mezi stroji by měla být při poskytování jakých služeb a podobně. Já ještě teda asi jsem si neopustila vypíchnout to, že základní práva a svobody mají teda podle navrhovatelů i právnické osoby, ale to je další věc, která se úplně toho machine netýká, ale protože ochrana dalším další doménou, která je chráněna, respektování soukromého života a komunikace a ochrana fyzických osob v souvislosti se zpracováním osobních údajů, což je i velmi důležité, nebo ten předmět té ochrany je důležitý potom při posuzování, zda machine spadá do rozsahu ochrany směrnicí a nebo nikoliv a potom i v souvislosti s výjimkami povolenými povoleným zpracováním podle článku 6. Tak napřed jsem se teda podívala do kodexu, co pro elektronické komunikace, co teda je ta služba elektronických komunikací je. A podle kodexu jsou to i přenosové služby používané pro poskytování služby komunikace mezi stroji. Takže to poskytování služby komunikace mezi stroji je i z definice vlastně službou elektronických komunikací, na kterou se odkazuje i na nařízení e-privacy. A pro definice komunikace mezi stroji v kodexu je službou, která zahrnuje automatizovaný přenos dat a informací mezi zařízeními nebo aplikacemi založenými na softwaru s omezenou lidskou interakcí nebo zcela automatizovanými. Ta omezená lidská interakce je zajímavá s ohledem potom na možné získávání souhlasu, v případě odvolávání souhlasu se zpracováním osobních údajů nebo zpracováním dat podle nařízení e-privacy. Podle evropského kodexu je službou elektronických komunikací a komunikace mezi stroji Internet of Things, Internet věcí a autonomní vozidla, které teda jsou vyloženě zmíněny v kodexu. V původním návrhu nařízení
je komunikace mezi stroji a vlastně dopad toho nařízení e-privacy na komunikaci mezi stroji zmíněna pouze v recitálu 12, kde teda se ochrana soukromí a důvěrnost komunikace měla stavovat i na M2M. Nyní tak došlo kolem toho recitálu jako ve velmi, velmi vyhrocené diskuzi a zajímavé diskuzi, kdy teda z průmyslu a dopravy vlastně ukazoval na to, že se to může týkat i čipových karet při vstupu do bodov a logistiky. Takže je to vaše stanovisko vlastně na webu dostupné. Myslím, že se to této možnosti zalekla i Evropská komise a výbory a navrhují těch různých návrzích, které jsme teda měli možnost vidět, omezit na komunikaci M2M, jenom na komunikaci, která se týká uživatelů, to znamená fyzických a právnických osob. V dalším návrhu jsme se mohli dopříst, že lze teda vyloučit komunikaci M2M, která nemá dopad na soukromí nebo důvěrnost komunikace, například právě ony switche, které již teda, když si jeden stroj ověřuje zapnutí nebo vypnutí dalšího stroje, případně nějaké aktivaci, deaktivaci autonomní terapistického zásahu. Nebo další možností, nebo další návrh omezit důvěrnost na komunikace mezi stroji nebo na komunikaci mezi stroji, která bude regulovaná nařízením jenom na službu elektronických komunikací. V podstatě v tom novém návrhu rakouském je napsáno recitálu 12, že v podstatě ta komunikace machine to machine zase že nás vlastně ty rekušení jako uklidňují, protože tam vlastně píší v tom recitálu, že v podstatě se o nic nejedná, protože je jenom malý počet té komunikace M2M bude službou elektronických komunikací. Jako, což možná je, nevím, jako tady to jsem teda i redundantní, právě to vyjádřím ten návrh rakouského předsednictví, protože celá ta směrnice nařízení e-privacy se týká jako zpracování těch údajů v elektronických při poskytování a využívání služeb elektronických komunikací, takže tady to uklidnění toho těch rakušanů se mi zdá trošičku usměvné. Možná v současné době opravdu komunikace machine to machine není tak častá, ale toto nařízení jistě nebude platit 2-3 roky, jak se vlastně budou vyvíjet různé služby autonomních vozidel, nebo ještě dřív bude, nebo už teď je ten internet věcí. Takže myslím si, že se opět je tady zaspaná, ta Evropská komise zaspala dobu, anebo má být při tom legislativním procesu trošičku flexibilnější a podstatě měnit své předpisy v souvislosti s novými technologiemi, protože jak je ten návrh nastavený teď, tak je absolutně jako na komunikace machine to machine nedostačující, já teda ještě o tom budu mluvit později. Jeden nejdůležitějších článků je povolené zpracování dat. Zase tento článek 6, každém návrhu v podstatě došlo k výrazným změnám tohoto článku, jaké je povolené zpracování dat při využívání služeb elektronických komunikací.
úplně původním návrhu bylo povoleno přenos komunikace a bezpečnost dát. Potom se návrh rozděluje na svůj úpravu na zpracování metadat a dat obsahu, kde teda nejzásadnější zpracování je zpracování pro paletu služby a vyúčtování, jako nějaký potom i zabrání podvodům a pokud teda už ten poskytovatel nemá žádnou jinou možnost, tam se chce podspat se spolovným zpracováním, tak opět zde nastupuje souhlas. V těch návrzích, které teda se objevily později, zde máme ještě bezpečnost koncových zařízení jako možný důvod zpracování, anebo taky zpracování metadat pro vědu a výzkum, scientific research, opět teda s nějakými s ochranou, který můžou být šifrování, anonymizace nebo pseudonymizace. Co se týče obsahu, tam zpracování obsahu, tam je zase důležitý, podstatný souhlas poskytování konkrétní služby nebo zpracování pro konkrétní účel. Uvidíme, jak tento článek 6 bude vypadat ve své konečné podobě, zatím jsou tam velké debaty kolem toho. A jakože čas pokročil, tak vlastně nebudu teď nic počítat všechny ty důvody povoleného a respektive zakázaného zpracování. A rovnou přejdu ke kritickým bodům, které mě napadaly, když jsem si četla návrh nařízení a různé jeho změny, právě protože už se Ústavu státu a práva snažíme jako dohlédnout dál v rámci regulaci umělé inteligence a autonomního řízení. Problémem komunikace machine to machine a různých návrhů, které se objevily, je příliš široká nebo naopak příliš úzká ta definice komunikace machine to machine. Napřed byla zahrnuta komunikace machine to machine jako taková, respektive jako služba elektronických komunikací. Potom se potom k tomu bylo přidáno pouze pokud je machine to machine dostal uživatelům, což se domnívám, že v případě internetu věcí a autonomních vozidel toto máme v podstatě vždy, protože vždy tyto služby vlastně slouží lidem, slouží nějaké fyzické osobě nebo právnické osobě, protože návrh nám reguluje i právnické osoby, takže vždy se může najít za tou službou nebo za tím strojem nějaký konkrétní uživatel, kterému ten stroj v konečném důsledku slouží a tu službu čerpá. Dále je i problematické stáhnout komunikaci machine to machine pouze na existenci dopadu na soukromí a důvěrnost komunikace, protože ve spojení s jinými daty by teda ne, které vznikly z komunikace machine to machine, ale například i při využívání jiných služeb elektronických komunikací ani nelze vlastně předem odhadnout, jestli tato data budou z komunikace M2M budou spojena s dalšími daty s M2M nebo člověk s člověkem, člověk se strojem a podobně, takže bychom vlastně k té komunikaci měli přilehnout, takže bychom se neměli vlastně zabývat tím, jestli když se plánuje, když poskytovatel plánuje provozovat nějakou službu nebo nabízet službu M2M, jestli má dopad na soukromí a důvěrnost komunikace, měl by vlastně reálně předpokládat, že tento dopad zde bude vždy. V bližší či vzdálenější době.
Co se týče zákonného důvodu zpracování podle návrhu, je otázka, jaká bude povaha dat komunikace M2M, jestli se bude jednat o obsah nebo o metadata, nebo prostě o data jako taková, tam ale žádné souhlasy nemáme, těch možností zpracování je tam víc. Já se domnívám, že poskytovatelé se budou snažit podřadit komunikaci M2M pouze pod metadata, protože má větší možnosti výjimek z zákonu zpracování, víc důvodů, pro které lze tuto komunikaci nebo tato data zpracovávat, když v podstatě se domnívám, že už rozdělení na obsah a metadata je trošičku zastaralý koncept. Při neexistenci jiného důvodu zpracování, který se ten poskytovatel bude snažit najít, mu nebude nic jiného, než žádat uživatele o souhlas, kde teda máme odkaz na GDPR. Otázka je, jakým způsobem má být souhlas udělen, jestli opět zaklikáváním různých, nevím, co to bude těch autorních vozidel, například různých čudlíků a podobně. Nevím, že teda jako, asi je možné, pokud ty vozidla budou plně autonomní, aby se ten řidič neustále věnoval jako zaklikávání, nebo jestli si bude, možnost tady je. Jo. Já jsem si četl například ty volně dostupné digitální. Takže například těch zpráv, těch poskytovatelných služeb elektronických komunikací v případě autonomní mobility a internetu věcí bude celá řada a v podstatě se i budou měnit, například jak to vozidlo se bude pohybovat v různých částech republiky nebo po různých místech, kde bude přijímat signály vnější. Otázka je, ten souhlas i má jako vlastně i svůj těch autonomních vozidlech i svůj důvod nebo jako problém v tom, že vlastně uživatel toho autonomního vozidla si nezatykne jednorázově, že souhlasí se vším, ať už teda s metadaty nebo s daty týkající se obsahu, protože lze předpokládat, že vlastnictví automobilu už nebude tak často jako dneska a v podstatě uživatelé, řidiči v uvozovkách, uživatelé těch autonomních vozidel budou se najímat služby různých car sharingů a různých fleetů, takže po každé bude vlastně v tom autonomním vozidle sedět jiný uživatel, který zase bude muset odsouhlasit zpracování. Otázka je, jak bude udělovat souhlas právnická osoba a jakým způsobem tomu poskytnout informace o zpracování podle GDPR, protože minimálně v těch případech se bude zpracování týkat fyzické osoby. Nyní podle článku 13-14 GDPR máme velmi obsáhlé informace, zase si tomu informační povinnost zase nemůžu představit, jak se to bude provádět v autonomních vozidlech nebo i při využívání komunikace v rámci internetu věcí, protože leckterý stroj nebude mít žádný displej, na který by ty informace šlo zobrazit, nebo ani žádná tlačítka, v podstatě uživatel ani nebude mít možnost nějaký souhlas udělat nebo získat nějaké informace o té komunikaci. Dalším bodem je data protection by design and by default, známe GDPR. Tak, jestli se vztahuje zásada data protection by design a by default podle článku 25 GDPR na komunikaci machine to machine. Já jsem toho názoru, že ano, opět zde nemáme zajištění vztahu k právnickým osobám, kde teda GDPR se stavuje jenom na zpracování osobních údajů fyzických osob a pouze teda na osobní údaje, přičemž při komunikaci
mezi právnickými osobami je potřeba zajistit i důvěrnost komunikací s ohledem na ochranu know-how obchodního tajemství a dalších důvěrných informací. Takže otázka je, jestli se nezamyslet i na ochranu těchto statků by design a by default. Nyní nám tady ta úprava zcela chybí. A další nejasnost je v tom, jestli lze stáhnout výjimky GDPR i na vědu a výzkum. Chybí zde výjimka pro vědu a výzkum, například při vývoji aplikací s algoritmy na bázi strojového učení. Nynější návrh vlastně předpokládá určitou výjimku, ale jenom pro metadata, pro zpracování metadat. A otázka ještě je rozlišení právnických a fyzických osob, protože pokud nám bude ten článek 89 a související články GDPR vlastně platit jako výjimka na pro zpracování osobních údajů fyzických osob, tak zase nám z toho vypadnou ty osoby právnické. Takže budeme potom rozlišovat, jestli se ta data týkají teda fyzických nebo právnických osob, protože v podstatě v této případě by zpracování dat o komunikaci právnických osob bylo posuzováno přísněji než zpracování dat fyzických osob, které máme tu výjimku pro vědu a výzkum podle GDPR. Tak to byly takové moje kritické body, které jsem v případě komunikace mezi stroji zaznamenala a tím to děkuji za pozornost. Děkuji moc za ten nový příspěvek a asi máme nějaké paci. Tak mikrofon, jestli. Vzpomínali jste prezentaci, že rozdělení komunikace na metadata a obsah už je zastarané. A kdyby to teda mohlo vyzerať, podle vašeho názoru, jaké by bylo ideálnější rozdělení? Tak to já bych nechala prostě data, nebo údaje. Takže se tam jako si v konkrétním případě třeba právě v komunikaci mezi stroji dohadovat, jestli je ta komunikace, se týká ta komunikace nebo to zpracování dat, jestli jsou to metadata nebo data o obsahu, když vám vlastně nějaká lednička nebo vaše lednička dá návrh kupní smlouvy nějaké lednice v supermarketu, aby vám doručili jogurt. Nevím, jestli to jsou metadata nebo obsah a jaká výjimka potom nebo jaký státní důvod zpracování to vlastně bude platit. Tady to se nemusí týkat jenom jogurtu, což je podle mě ještě neškodné, ale mohou to být jiné služby. Pan Rábič. Já bych se vám chtěl zeptat, jak jste vlastně mluvil o těch autonomních autech. To znamená, že vlastně jedna z těch výhod autonomních aut, ta je komunikace mezi nimi v oblasti bezpečnosti provozu. To znamená, odločuju za rok a to auto, který je někdy říká, že vyhají tě na červenou brzdí, tak vlastně by teda tím pádem musela být pouze se souhlasem. Asi pravděpodobně, podle šestky. Tam asi by se teda způsob do nějaké výjimky nedostali. Tady v tom směru, nebo bylo ano. No, otázku, jestli by tady to zrovna, tady ten druh komunikace byl službou elektronických komunikací. Jo. No, myslím, že tam by teda nebylo třeba žádného souhlasu, že by ten člověk si zavolal elektronicky a to musel chytnout souhlasím s tím, aby mu je údaje. Jo, protože vlastně samozřejmě ta trasa toho člověka ve spojení s drinkovými údajima určitě osobní údaje je, že jo? To znamená, že se dostáváme důležitě do klasických osobních údajů, ale myslíte si, že teda by to nemuselo být jako v takové rovině, že bych nastoupil do auta, musel chytnout souhlasím, aby ostatní auta viděli můj povahu a to auto komunikovalo s nimi. Že bychom to dostali mimo ten režim, právě si. No, tam by byla možnost tyto údaje anonymizovat v případě, že se ty automobily nějakým způsobem zachovají na té vozovce a potom budete anonymizovat
No ale to okamžiku to zpracovávám. Máme ten dosudek Breyer, který vlastně říká, že všechno, co je nějak propojitelný se mnou, je soudní údaj, že jako to bude až ex post analyzovatelné, že? Ale v tom okamžiku to vlastně bude zpracovávat. No taky je otázka, jaké údaje z toho blackboxu budou muset výrobci těch autonomních vozidel zpracovávat pro případ nějaké nehody. A když už je o tu prevenci, nevím, že tam by to šlo do toho hodit bez souhlasového režimu. Ta komunikace pro klíčové závě zahránění nehodám. No ještě tam máme v tom návrhu posledním, předposledním životně důležitý zájem, vital interest od end user. To je právě to, to jsou ty problémy, které nás... Podle mě tady to není služba teda elektronických komunikací, jo? Že by se to k tomu nestalo. Ale je to samozřejmě, kdo to projevuje, že? Děkuji, já rovno děkuji Evě za výbornou prezentaci. Ještě jenom poděkuji kolegům z Ministerstva průmyslu a obchodu, protože musím říct, že na ten návrh je strašně komplexní a jako my právníci to milujeme, je to přesně krásný, jedete si ty stromečky jako to, co subsumujete pod jakou definici, ale přesně jenom potvrzuju, že explicitně, že s vás ty připomínky kritické k tomu nařízení trvají a jenom velké díky právě i kolegům, že Česká republika třeba, když teď byly třeba poslední jednání v tom na radě, které jsou, doporučuji všem, jsou veřejně normálně streamovaný, takže se můžete na tu legislativu, jak se to tam projednává, dívat, tak právě Česká republika je jedna z těch, který právě se snaží prosazovat a říkat pozor, jako je to hezký, musíme chránit, ale taky přesně máme tady M2M a máme tady umělou inteligenci, inovace a tak podobné věci. Já přesně jenom zdůrazním, to stanovisko toho svazu rychle. Tam je přesně ten problém, kdy třeba, když si to vezmeme, tak je tam, spadne tam jakoby jedna část služeb, a to je třeba klasický život DAFA, jak už tady zmiňovaný Google, Apple, Facebook, Amazon, tak prostě primárně to asi měří přesně třeba na typ, já nevím, obsluhy Alexa, že má firma Alexa, tam vám všechno řídí, zapíná vám topení, lednici, nakupujete a tak. Ale pak přesně ten problém je, že ta dopadová studie, že ten návrh toho nařízení do původní je vlastně z ledna 2017, jo. Teďko v prosinci 2018 vydala komise koordinovaný plán evropské umělé inteligenci a ten problém právě je, že ta komise samozřejmě udělala tu dopadovou analýzu, end-to-end tam zmíněn je, ale jsou tam právě zmíněny jenom částečně zejména ty webové služby, to znamená služby vlastně založené jako klasické aplikace, ale vůbec to nepojímá ten dopad, jaký by to případně mohlo mít vlastně na celý průmysl 4.0. A když nám přesně příklad třeba s autem, jsme právě to řešili, zmiňovali jsme třeba právě celou oblast e-health, kardiostimulátory. Když si vezmu třeba auta klasicky, jakoby já nastoupím do auta, teďko ty auta přesně jsou bezpečnější a bezpečnější, je to vlastně PC na 4 kolech. Budu dávat souhlas tomu výrobci, ale on nevlastní, že jo, ty senzory, které v tom autě mám. A teďko většinou to auto stejně řídíte přes mobil, propojí se vám mobil s autem. A teď já když dovolím tomu mobilu, že já to chci, abych prostě já chci být sledovaná, že když to s tím autem někam nabourám, tak vím, že si to auto zavolá pomoc. Ale jako to je přesně ono, kdo volá tu pomoc, volá to ten mobil, volá to auto, volá to, jakoby, to jsou přesně ty věci v té komunikace a teď zase nemusí to tam vůbec padnout, to je jakoby strašně důležitý, jo, aby jsme se prostě nemáte, že kolegové právě je to důležitý zase, bude to spadat pod tu definici služba elektronické komunikace, pokud ano, tak jsme tam, pokud ne, tak dobře, ale to jsou přesně všechno tyhle ty věci, které se prostě musí vyjasnit právě, protože ta regulace velmi pravděpodobně, až bude přijatá, tak ty technologie budou zase úplně někde jinde. Ještě k tomu dodám, že ten Evropský kodex elektronických komunikací je i v definici té komunikace F.M. příliš široký, kde prostě jako příklady udává využívání dat jako v celém nějakém sektoru, který může být ještě rozčleněn a myslím, že poměrně zbytečně a komplikovaně do více vlastně částí, které nám pokryje v podstatě jako úplně komunikace mezi senzory do teda komunikace nějaké restaurace nebo stroje, který užívá nějaká restaurace jako v vašem vozidlu, že teda má nějaké čerstvé kurata. Že v podstatě to šmahem vlastně pokryje vlastně celý ten sektor.
chtěl zeptat, že teď padl jeden z těch případů častěji, ta automatizovaná doprava, jestli je známý teda nějaký projekt v České republice a nějaké výstupy z něho, protože přece jenom automobilový průmysl tady je a funguje. Ty projekty je C-Roads pod ministerstvem dopravy a potom my na ústavu statového práva, teď jsme zahájili od 1.12. projekt na právě odpovědnost a garančníme je partnery České kanceláře pojistitelů a ministerstvem dopravy. Já myslím, že v současné době vlastně čerpáme naše připomínky z německých materiálů. Ty už mají první fáze vyústila v roce 2016, kdy vlastně nejdřív skutečně následovaly praktické postřehy a zhrnutí technické a až následně právní disputace, čili to je poslední dokument, byl vlastně o právních aspektech, myslím, že bylo co a jak. A vlastně si bylo v Německu bude tak, že nejméně ve dvou členských zemích opětoval jako projekt, který bude v roce 2020 a předpokládám, že se bude znovu opakovat. Projekty, protože zatím v podstatě Česká republika to pochopila různým způsobem, aby se mi dostal nějaký poslanecký návrh, kde vlastně se řešilo, jestli na ta data má nárok policie, ale vůbec nedotáří v této diskuse. Takže jestli to C-Roads, tak to je asi cesta. C-Roads se odpovědí v té autonomní mobilitě, řeší etické aspekty a odpovědnost za škodu, které autonomní vozidlo způsobí buď to třetím osobám nebo tím svým uživatelům. A mám pocit, že s těmi datama se tak dochází, jak ono se to nějak udělá. Vyřešíme tu odpovědnost, data v podstatě budou muset být streamovaná mezi auty a mezi infrastrukturou, protože bez toho bychom žádnou autonomní mobilitu neměli a ono se to potom pod nějaký článek podřadit. Jako z GDPR. Tak, poslední otázka. Já mám ještě, jestli můžu, mě zaujala, když jste hovořila o těch výjimkách, které se vlastně uplatní z e-privacy a nějakým způsobem subsidiárně z GDPR. Tak jak si myslíte, že by to mělo být reflektováno, respektive jestli to třeba jde zhojit nějakým výkladem, teď bych řekl, že e-privacy je opravdu nějaký lex specialis, pokud tím je subsidiárně platit GDPR. Tak jestli bych s podobným výkladem mohl dovodit, že pokud e-privacy jako lex specialis platí i na právnické osoby, takže subsidiárně tyto povinnosti, třeba privacy by design, by default, takže můžu dovodit i ve vztahu těm údajům těch právnických osob. Ono v podstatě už je těžko jako rozdělit fyzické a právnické osoby, respektive data o fyzických a právnických osobách, takže já, když by za mnou přišel stěst, tak bych mu doporučila, aby aplikoval tomu nejvyšší na ochranu na ty nejcitlivější údaje nebo na ty údaje, které jsou nějakým způsobem regulované a ty ostatní údaje k tomu připařil, protože ani nemá jako ekonomický smysl zavádět různá technická opatření a různý data nebo know-how protection by design a by default jako na různý typy dat. No, stejně jako nemáte kolobky na pitnou a nepitnou vodu a v podstatě máte jeden kohoutek s pitnou a rozumíte, že nejtechnicky jako ani možná jako ekonomicky efektivní mít dva různé streamy. Já to jako naprosto chápu, jo. Bych dával úplně stejné poradenství, ale spíš mě zajímá ta teoretická část zatím. Pořád je nějaký důvod, proč zákonodárce se rozhodlo ty právnické osoby vyčleněvat a specificky je třeba začlenit i do e-privacy. Hmm. Tak jestli si myslíte, že výkladově by to opravdu šlo takto dovodit, anebo jestli opravdu jenom máme v praxi pak dovozovat, ano, stejně ten skup těch údajů je tak široký a je tak těžko vyčlenitelné z toho jenom ta úzká skupina těch dat právnických osob, že vlastně to ani není potenciálně možné to aplikovat jinak. No a podle mě to ani nebude úzká skupina těch údajů, i při komunikaci M2M, protože pořád tam máte nějaké algoritmy a nějakou komunikaci, vlastně, která může, se které vy můžete dovodit
obchodní tajemství, to, jak, jaké algoritmy jsou používány, na jakém principu, na nějaké know-how. Takže si myslím, že ta skupina těch dat bude relativně veliká. A se na druhou stranu i ukáže, pokud zase máme souhlas podle GDPR, který vždycky ten souhlas musí vlastně udělit nějaká fyzická osoba jako reálně, tak už tam už máte fyzickou osobu a už můžeme jít podle GDPR, nebo respektive navázat vlastně ta opatření a různá jednání a úkony na fyzickou osobu a už jsme jako tam, kde jsme vlastně chtěli být a ta právnická osoba je trošičku jako upozaděná, ale a i s tím, s tou ochranou know-how, já si myslím, že ty právnické osoby si zabezpečí to, aby byly už v tom návrhu nebo ve standardu softwaru nebo zařízení nebo stroje vlastně, aby byla chráněna ta jejich data, jo, že je otázka, jestli tady potřebujeme i speciální regulaci na tady to. No, nevím, jestli to je odpověď, když jsem pokládala otázky. Tak, je důležitější položit otázku než odpovědět. A já teď tady poděkuji za příspěvek i za diskuzi a dali jsme si zase nějakou 10-minutovou přestávku a pak tady poslední fázi. Tak nastal čas, abychom přešli tady do závěrečné fáze toho našeho dnešního semináře, kde tady jsme tematicky to vymezili, že bychom se věnovali tématu data retention, které u nás se privacy dotýká spíše okrajově, nicméně je to téma také velmi kontroverzní, kde máme v současné době ústavního soudu podaný návrh na zrušení té příslušné právní úpravy. Zase jsme trošku doufali, když jsme plánovali na podzim ten seminář, že už ústavní soud rozhodne a my se tady budeme bavit, co s tím dělají příslušná ministerstva. V ideálním případě, v horším případě, že s tím nic dělat nemohou, pokud tady nevyhoví ústavní soud návrhu. Každopádně předneseme vám dva příspěvky. První tady paní doktorka Jamborová z ministerstva vnitra, na kterou bych pak navázal já. Oba ty příspěvky dáme hned po sobě a tu diskuzi případnou bychom nechali až na konec. Děkuji a předávám slovo. Děkuji za slovo a dobré poledne a vidíme se. Já tedy jsem dostala za úkol obecně stručný příspěvek, který se týká uchovávání provozních a lokalizačních údajů v kontextu tedy i té projednávané regulace týkající se úpravy soukromí privacy. Jenom tak stručně na zhrnutí, já se tam přiznám, já jsem nevěděla, co tady bude za publikum, takže to mám takové trošku víc ze široka, nicméně vzhledem, že tady je velmi odborná veřejnost, tak některé věci potom se stručním, aby jsme tady nebyli zbytečně dlouho. Už tady na to narazil pan ředitel Prokeš, Česká republika byla jedna z prvních států Evropské unie, co měla nějakou verze uchovávání provozních lokalizačních údajů a následně využívání státem pro nějaké účely, které byly definované. Jak už tady třeba padlo v souvislosti s tou cílenou reklamou, že to je takový jako strašák a čarodějnice, tak my tady máme úplně obdobný pocit právě v souvislosti s těmi daty, které se využívají pro ten law enforcement. Ono tady občas vzniká taková jako nějaká debata, která jako spíš pravdění z toho, že každý tak jako zhruba jako nějak má tušení, jsou o něm mluví všechno ten Google a jiní velcí giganti a má nějaký pocit, že úplně stejně k tomu může přistupovat ta policie, že tak jako může sledovat, kde se pohybuje a co všechno dělá a na základě toho tady jsou nějak jako zásadním způsobem narušovány jako právo, znamená tady to právo na soukromí, což ale není pravda. Policie je pořád jako to, co udělá, jako je na našem zvážení, jestli to je dobře nebo špatně. Takže například, pokud zavoláte na tísněvou linku, protože jste se vybourali někde tam jako v jeseníkách při sněhové kalamitě, někde v lese, tak jako policie si vás neukazuje tak jak Google, že by si tam jako dobrazil, jako kde vy jste a poslal vám tam tu takovou zásahu záchranku. Z toho třeba těší právě ta aplikace záchranka, což je ta služba, co si můžete stáhnout, odklikat si tam všechny souhlasy
A když budete mít havárku, tak máte lepší, když si zavoláte přes aplikaci záchranku, protože jsou, když zavolete tu aplikaci, tak odejde vaše přesná lokace. Policie to musí dělat pořád tu triangulaci, která je jako přesná relativně v městech, kde je velká koncentrace těch BTS stanic, ale právě v těch odlehlých oblastech ta přesnost zase tak velká není, pokud tedy jako se to má cítit na nějakou jako přesnou pomoc. Ono jako kolem toho se točí, kde řekla také celá řada dezinformací, jak jako policie ta data využívá a co s nimi vlastně může a nemůže dělat. A přestože tady jako dezinformace jako jsou celkem chybné, protože to je samozřejmě přesně regulováno v příslušných právních předpisech v České republice, tedy i přes tady zrušení dotyčné směrnice Soudním dvorem Evropské unie, je to stále regulováno tedy v zákoně o elektronických komunikacích a na to potom nemusíme tam vyhláška, kde jsou přesně vymezeny ty údaje, co se mají uchovávat a které si pak policie může vyžádat. A zároveň tedy v trestním řádu je přesně stanovený postup, jak ta policie, respektive orgány činné v trestním řízení se těm datům můžou dostat, za jakých podmínek a k čemu se využívají. Takže je to taková komplexní úprava, která právě u těch už také zmiňovaných nálezů ústavního soudu v tom roce, myslím, tuším 2010, doznala značných změn. Ta naše úprava je relativně přísná, což je vidět i třeba na příkladech jiných členských států, které stále ještě tu úpravu mají a občas kladou pro nás dost znepokojivé předběžné otázky. Třeba teďka naposledy Estonsko, já se k tomu potom ještě dostanu. Takže ta naše právní úprava je relativně přísná právě i v důsledku toho, že jsme museli tu úpravu předělat potom nálezu ústavního soudu. Co se týče toho, abychom se teda dostali k tomu e-privacy, jak to teda fungovalo, v kontextu tedy té zrušené směrnice, ono se vychází z toho, že v té směrnici o e-privacy je ten článek 15, který nám stanovuje nějaké výjimky. Právě jedno z těch výjimek je tedy to zajištění národní bezpečnosti, obrany veřejné bezpečnosti, prevence a vyšetřování, odhalování a stíhání trestných činů. Takže právě na základě těch výjimek, plus ještě ve směrnici, některé ustanovení té směrnice 9546, ten původní ochraně osobních údajů, umožnili to, že tedy byla přijata ta směrnice o data retention a na základě toho tedy je možné ty data takto využívat. Já bych ještě zdůraznila, že ono to nejde, a ten pojem metadat je strašně široký. A ona, já se účastním těch skupin v rámci té struktury, těch evropských struktur, kde ty debaty vedeme s různými odborníky a ta debata je opravdu občas jako my o voze, my o koze. Protože ten pojem těch metadat, co to vlastně všechno do toho spadá, je strašně široká. A my jako tím úzkým pohledem pod tím vnímáme to, co máme my v té vyhlášce, ale ono jako těch dat vzniká velká spousta, což vy asi jako víte daleko líp než my. A policie podle toho paragrafu 88a tedy přistupuje pouze k těm údajům, co jsou definované v té vyhlášce, což jako není vůbec komplexní výčet. Spadají nám tam pouze podnikatelé, tedy podnikající podle toho zákona o elektronických komunikacích, takže pokud se vyžadují údaje od podnikatelů, co nespadají do ZEKu, tak zase jako už na to ta právní úprava takhle komplexní není a není tam ani ta povinnost uchovávat. A navíc jako pořád tady máme i jako další údaje, což třeba bylo i jeden z předmětů těch debat, jak tedy dál, kdy se začalo rozlišovat, co jsou to třeba tzv. Subscriberita podle Budapeské úmluvy, co z toho je zároveň provozní a lokalizační údaje podle těch úprav, které v těch zrušené směrnici, případně té naší úpravy, a na co všechno dopadá vlastně ten rozsudek teletosféry. Takže ono, ta problematika je opravdu taková jako komplexnější a občas ty debaty bývají velmi technické, což třeba mě tady v průběhu toho dneška velmi zaujalo jako občas takový jako neočekávatelný jako nějaký přístup třeba Evropské komise, no, kde jako takhle jako hlubokou debatu nikdo jako není schopen vést, už jen kvůli tomu, že my, jako to, jak tady byla popsána hezky panem ředitelem, jestli ta struktura toho přijímání, toho procesu přijímání těch evropských předpisů, tak ta komise taky není jedna komise, máme tam ty jednotlivé ředitelství a toto je většinou problematika, co je napříč všemi těmi ředitelstvími a to je jako než se spolu domluví, tak to je horší, než když se tady probíhá nějaký mezirezortní připomínkový řízení. Takže třeba konkrétně toto se, přestože se to dotýká tedy elektronických komunikací, řeší v rámci toho v pozorkách našeho DG Just,
Pak tady máme směrnici a nařízení o elektronických důkazech, kterou bych taky tady ráda připomněla, která nám bude přikazovat některé povinnosti podnikatelům elektronických komunikací, co se týče tedy zřízení nějaké osoby, co bude schopna předávat potom ty důkazy elektronické do jiných států EU, což se zase tam projednává v rámci jako těch spravedlnostních skupin. A jako nějaký jednotný komplexní přístup tady teda bohužel nějak jako extra jako převládá. Takže třeba toto my řešíme jako v rámci té naší sekce rady a občas s kolegy konzultujeme, bývají i společná jednání, ale jako není to jako třeba co se týče právě těch technikálí vůbec nějak jako řešeno. No a v souvislosti s nařízením holí privacy, co je naším cílem, jako to bych řekla, že je celkem jako předvídatelné. On jeden z těch problémů, co vytkl ten soudní dvůr Evropské unie na tom rozsudku tohleto svého, bylo, že tady ten článek 15, respektive ta úprava v té směrnici o e-privacy, představuje výjimku, nikoli pravidlo. To je výjimka, která má být tak aplikovatná a členské státy si z toho udělali pravidlo v podstatě, já už to zjednoduším. Naším cílem je tedy docílit toho, aby ten příslušný článek nařízení o e-privacy, který v té původní formě taky komise navrhla, v podstatě kopíroval ten původní článek 15, tak aby to bylo naformováno trochu jinak, respektive aby to bylo naformováno tak, že nejde o výjimku, ale aby jsme vyměli národní bezpečnost celospůsobnosti e-privacy. Protože to vidíme jako jedinou možnou cestu, jak dosáhnout toho, aby nás strukturu Evropské unie překvapil v nějakých dalších rozsudcích jako něčím, co by právě pro ten law enforcement nebylo dobré. Ona je otázka, jak se to bude vyvíjet. Jako po tom zrušení těch bohlocůcích nastala v Evropské unii jako docela velká panika, zejména teda od těch větších států, jako třeba Francie nebo i Německo, protože pokud sledujete ten vývoj, tak třeba zrovna Francie tlačí spoustu i jiných předpisů, co se dotýkají telekomunikací, zřizují se různá centra právě proti jako, no, které mají vymáhat to právo jako na elektronické prostředí a jako obecně jako tady no, té zvýšené no, té bezpečnostní situace jako to nebyl úplně ideální stav, takže my jsme od toho roku, no, už to docela dlouho, co to bylo zrušeno, ta směrnice měla to řadu jednání, které ale k ničemu nevedly. A můj odhad, pokud tedy se máme bavit o tom, kam to povedou, je takový, že jako k ničemu nepovedou, pokud to opravdu nebude upraveno v tom nařízení o e-privacy. Protože z toho není jiná cesta. Teďka my jsme čekali s napětím, ono to ještě tak, my máme tady náš český ústavní soud, který jako nevím, jak má jako plánu, kdy jako bude o tom nějak rozhodovat. Řada států a dalších má nějaké obdobné řízení a zatím to vypadá tak, že ty národní ústavní soudy buď kladou předběžné otázky nebo čekají. Čekalo se na dořešení případu ministerio fiskál, který byl tedy v loňském roce, tam šlo o to, zase to byla nějaká jako následná trestná činnost ve Španělsku a vyžádali si data a řešilo se v rámci předběžné otázky, jestli to teda lze nebo nelze, vyšlo zjednoduším. A tam tedy soudní dvůr Evropské unie dospěl k závěru pro nás celkem jako pozitivnímu, když tedy řekla, že ta výjimka toho článku 15 míří nikoli na prevenci potírání pouze té nejzávažnější trestné činnosti, ale jakékoliv trestné činnosti. Takže to byla taková jako první maštovka, nicméně ona je otázka, zda se DLEU bude chtít v těch dalších případech se nějak odchýlit od toho, co řekl v tom letu Sverige, konkrétně tedy od toho, že to je výjimka a ne pravidlo. No to jako buď by to muselo překonat nějak svou judikaturou, anebo to musíme naformovat i na řízení. Tam jako jiná cesta, jako úplně my máme o tom pochybnosti. Nicméně se dovoluje taky dost nepředvídatelný, takže třeba nás překvapí, prostor k tomu určitě mít bude, protože předběžný otázek, jestli jsem to správně počítala, na data retention má teďka 5. Je tam předběžná otázka Belgie, předběžná otázka Francie, potom ještě jedna francouzská, UK, tak na to má předběžnou otázku, co se týká spíš tady zpravodajských služeb a data retention, a teď úplně čerstvá předběžná otázka ze Slovenska. Je to všechno dohledatelné, Česká republika se zatím ke všem vyjadřovala, on se asi vyjadřoval určitě i k těm Estoncům, i když tam to asi to Estonce se nebude vyjadřovat nějak extra dobře. V podstatě ty předběžné otázky jsou si dost podobné a řeší
jako to, nebo respektive teďka všechny ty státy řeší, že jsme trošku v pasti, jak dostat tady těma požadavkům, jako co napromoval soud, tohle tu SVG, ještě v kontextu tady trošku toho posunu, jako co to šlo v tom ministeriu fiskál, tak abychom tady jako dostali vůbec tomu, co ten soud řekl. On tam řekl, že se má dělat ta cílené uchování, a to buď jako nějakých jako osob, respektive to zase zacílit na nějaké skupiny, případně na území, což jako tady jako není úplně jako úplně reálné, to prostě nedává smysl kontextu toho, k čemu ty provozní lokalizační údaje mají potom sloužit. No a proto jakoby ta argumentace, která se prozkoumávala, kromě tedy toho, jako vyčleníte data, co opravdu spadnou do teletu a co jsou zbytek, subscribe a další jako typy dat. Jako opravdu třeba Europol udělal podrobnou tabulku, kde u každého jako typu jako nějakých metadat zvažoval, jestli do toho spadá nebo ne. A takže jako je tam snaha tady jako vyčlenit to, co jako by, jako se mělo vůbec na to, nebo na co by se ten rozsudek měl stahovat a ten zbytek jako dát do nějakého jiného režimu. Tak potom jít to cestou argumentace, tady, že jednak tady něco uchováváme, to uchovávají tady ty konkrétní společnosti, ale pak si to taky nějak vyžadáváme. A my nedokážeme úplně jako ovlivnit to, kde ty data vznikají na jakém území, ale dokážeme ovlivnit, za jakých podmínek se k tomu ním přistupuje. Takže jako jít to cestou omezení na tom přístupu. A tady jako toto je třeba i argumentace, co my uvádíme v tom našem vyjádření před ústavní soud, protože zrovna jako u nás je ta regulace toho přístupu jako velmi silná a má to podobně i jako některé další státy, to mají podobně jako silně. Konkrétně třeba u nás to vypadá tak, že tam máme tady ten vyjmenovaný segment té trestné činnosti, na kterou ty data lze vyžádat, plus jako musí to být tedy vždycky cestou státního zástupce návrhem na soud a potom je ten soudní příkaz, takže tam je ten soudní přezkum. Poté, co kolem toho byl velký humbuk, tak co jako vím z justice, tak opravdu jako ty soudci to pečlivě zvažují. Jo. Že už to není jak třeba jako ještě před těmi 10 lety, kdy jako občas jako se proslýchalo, že stačí počkat na víkend, kdy má dostat nějaký civilní soudce a to připravené, to už jako je dávno pryč a opravdu i jako jak se dává důraz na tu ochranu soukromí, tak i ty soudci to zvažují. Je tam ta přiměřenost, jako ten paragraf 88a je teďka napromován jako docela přísně. Takže je to jedna z cest a většinou tímto směrem argumentují i ty státy v těch svých vyjádřeních pro rámci těch předběžných otázek. No, takže je otázka, co nám se do EU řekne. Je otázka, jestli se bude chtít aspoň nějak částečně odchýlit od toho jako původního názoru. My jsme byli i vyzváni, aby jsme třeba dokládali jako případy, co by bez toho, že by ty data uchovávána byla dávali na ten soud, takže my za Českou republiku nějakou analýzu zpracováváme průběžně, takže dávali jsme tam ty příklady, nicméně já třeba osobně jsem tomu opravdu trochu skeptická, protože tady jako ty užitečnosti dat jako nikdo nespochybňuje, jo? Tady jako nikdo nespochybňuje, že jako tam nějaký jako efekt je, nicméně tak, jak ten soud naformuloval ty své závěry, tak jako opravdu jako pro nás jako nejlepší by bylo trošku přeformulovat to nařízení o e-privacy, aby jsme se třeba i do budoucna vyhli nějakým jako debatám, jako co tam tady spadá, co ne. Ono, teď se o tom ještě bude jednat, jak konkrétně ty články budou vypadat. Ostatně to jsme tady slyšeli, že to není tak, že by e-privacy nějak jako skokově a rychle postupovalo a podobno na to bude společná pracovní skupina. Ona jako hodně to tlačí Francie a Německo, tady ty debaty. Oni už měli jako někdy před těmi dvěma lety nějaký návrhy, pak to zase trošku vyšumělo. Teď v pondělí opět avizovali, že budou mít nějaké návrhy, které by právě toto měly zajistit, protože třeba konkrétně Francie to jako v tom, jako už jenom tím, že tam má dva případy, plus mají nějaký třetí na tom svém konci, kde teďka avizovali v pondělí, že mají nějaký další nový případ, jako který teda ještě nedospěl na tu úrovni CDU, ale jako řeší. Takže jako Francie to jako teďka bude asi jako hodně jako aktivní, co se týče reaktování nějakého toho textu. Takže jako tady my vidíme, že se budou ubírat ty snahy těch členských států. A oni tam jako nějaké aktivity měl i Europol, a tam se hlavně řešil teda, který ty data jako jsou potřeba, který ne. Ještě jednu věc, co bych tady ráda zmínila, ono občas jako ta cesta padalo tady, že jako část těch dat stejně uchovávají ty dotčené firmy pro ty své vlastní účely, jestli by to nestačilo. To je samozřejmě jako ta krajní možnost, jako může se nám samozřejmě stát, že jako ústavní soud to celé zruší a my zase budeme v tom stavu, co tady bylo potom v roce 2010.
my to máme odzkoušeno, jak to jako fungovalo, takže jako je s tím zkušenost i jako tady. V podstatě ona jako tak zhruba 2/3 těch dat, to je tady náš odhad, protože jako já jsem si třeba nejemně myslela, že to bude velmi snadno vyčíslit, že nám operátoři očekají, co mají jako nějak jako vývojím režimu a co ne, ale toho se nám nikdy jako nepovedlo na cíle tady, že jo. Možná to souvisí s tím, že teda tam jsou potom ty úhrady, tak oni úplně nechtějí říct, co by jako jim stát platí, jako, že by to stejně museli si uchovat a to, co ne. Nevím, ale jako takhle snadné to nebylo náš odhad, je, že jako většina těch dat jako je i pro jejich vlastní účely. Část, pouze část z nich je jako pro ty orgány činné trestní řízení, jsou to zejména údaje z těch VTZ, ale tady bych zdůraznila, oni ty údaje stejně tvoří, jo? Jako ty data vznikají u nich. Tam ten rozdíl je jenom v tom, že my tam dáváme tu 6-měsíční uchovací povinnost, když to oni to přemazávají, jak jako potřebují. Takže když máme třeba konkrétní ty VTS stanice, třeba Praze, jako je ten provoz velký, tak se to maže relativně rychle, i třeba v řádku hodin. Když budete mít VTS, měli tady nějaký věsteníka, tak třeba tam to vydrží dva dny. Jo, jakože to je právě to, co, jako proč ta povinnost je pro nás důležitá, protože některá ta data jako oni uchovávají opravdu jako nedostatečně dlouho pro to, aby ta policie s tím mohla následně nějak jako pracovat. Takže jako proto jako my bychom velmi neradi se dostali do té situace, že budeme úplně bez té útale. Jinak jako jak se to používá to policií, ty cesty jsou taky různé, my jako zejména třeba ze strany Publika Media jsme se setkávali s tím, že a policie má postupovat tradičními metodami a že přece to nemá dopad na tu trestnou činnost, respektive na to vyšetřování a podobně. No, jako takto. Ona jako ve většině případů, ta policie se k tomu jako nějak dostane. Ne všech, máme případy, kde jako policie se nehla z místa, když nemohla právě v tom mezidobí udělat výpisy. No, ale jako jak vypadají ty tradiční metody? Jo, tradiční metody jsou další, jako buď tedy oprávnění vybývající z trestního řádu, ať už se to týká výpisu z účtu, dalšími příkazy. Klasická policejní metoda je, že se zvou svědci, že v rámci vyšetřování vraždy pozvou celý barák na podání vysvětlení, takže tam máte 100 lidí, co podává vysvětlení, místo toho, aby se to bylo eliminovalo jenom jako na dva. Jako ona, jako tyto metody jako nejsou jako o nic invazivnější, akorát, že probíhají v trošku jiném režimu a není tam ten strašák toho, že teď se na ně někdo něco vyžádá. Navíc třeba pokud se to využívá, ono u té násilné závažné trestné činnosti typicky vraždá se ty výpisy dělají opravdu vlastně vždycky. A dělají se, začíná se tím, že se dělá ten výpis na tu oběť. Jo, jedna teda VTS je jedna oběť, jako měli jsme například, ten jsem zrovna i rozebíral to vyjádření. Zavražděného seniora, on se opravdu začne tím, že se udělá výpis tomu dokonce v jeho případě na pevnou linku, protože pachatel trestné činnosti musí být nějak kontakt, nebo ve většině případů, když to není nějaký náhlý amok, ale tomu většinou to chytnete, to je potřebujete, když chytnete pachatele na místě činu, nebo víte, že to bylo nějaký jeho příbuzný, tak se postupuje, takže tady se udělá výpis na tu pevnou linku, on se ten pachatel s tím ve většině případů musí nějak zkontaktovat, udržujete nějaký kontakt. I u těch závažných organizovaných typů trestné činnosti to tak funguje. A zatímco dřív lidé komunikovali tak, že třeba v rámci ohledání místa se našli korespondňáky, našli se pohledy, takže se vědělo, že tak zhruba s tím tak komunikoval, jaký měl ty vlastně, tak v současné době jako to tak nefunguje. Komunikuje se elektronicky, komunikuje se jako prostředky. A pokud ta policie nemá možnost se dostat ani k těm datům, tak to samozřejmě tu práci komplikuje. No, takže, to jako zase jako nejde jako v současné době, jako kdy se proměňuje jako to, jak vůbec jako člověk existuje v tom prostředí, tak jako to není reálné, jo, že by jako to nešlo řešit. Takže to i jako z hlediska té invazivnosti těch prostředků. Jo, ne? Já vím, že už jsme taky za to byli kritizováni, že jsme to používali pořád ten případ, ale jako opět jako to je docela hezký případ té spocené hlučíčky, ten případ Anička, kdy jako právě tím, že se udělali výpisy na tu lokaci, se vyloučili někteří jako se jako možný natypovaní pachatele, že se nám prostě v tom místě nevyskytovali, takže se nemuseli zvát ani jako na nějaký jako podání vysvětlení a vyslechy, no, a to jako slouží i jako obraně jako těch osob, které by případně jako spadly do nějakého jako seznamu potenciálních pachatelů, takže jako musíme zvažovat vždycky jako obě strany té mince. No. Takže já jako asi nechám mluvit kolegu a když tak to potom ještě nějak okomentuju, jako abych to nějak uzavřela.
pro policii, respektive pro orgány trestné činné trestním řízení by data představují opravdu jako neocenitelný zdroj informací, zejména na počátku toho vyšetřování. Je jako ta regulace toho, kdy k ním policie může přistoupit, u nás jako velmi striktní. Máme tam tu šestiměsíční uchovací dobu, která i v rámci jako toho kontextu Evropy těch států, které mají stále úpravu, je jako krátká. Já vím, že tady máme ten netypický případ toho Německa, ale to je opravdu výjimka, většina států má pořád do těch 12 měsíců. Takže my máme na všechny data 6 měsíců, jsou to pouze ty data, to které zdůraznuju v té hlášce, nejsou to žádná jiná. Ale nic už tady padlo jako prostá, tedy služba, stát si za to platí. Platí si za to teda nemalé částky, protože my platíme nejen jako ty vyžádané údaje, ale platíme i technologie. Takže paradoxně, když ústavní soud zrušil tady svým nálezem tu právní úpravu, tak některým firmám to celkem zkomplikoval existenci, protože si zrovna jako tedy na základě toho, že požadavky státu zakoupily nové technologie, co jim stát měl uhradit, a stát jim je neuhradil, protože to je jako nebylo na základě čeho. Takže potom tam probíhaly i nějaké soudní spory, já to se přiznám, že nevím, jak to dopadlo, ale jako tam nebyl právě titul ty peníze nějak vyplatit, takže se prostě neplatilo. Takže druhá věc je, jako pan ředitel to už trošku jako zmínil, jako my jsme to třeba řešili ještě před pár lety, jak to nějak jako víc jako uchopit, protože některé firmy si s tou dělali biznis a nabízely jako technologie, co jako dokážou uchovávat data tak, jak stát chce, což jako takový požadavky nikdy nebyly a nabízely to právě třeba těm menším firmám, co úplně přesně nevěděli, co se vlastně po nich chce za jako docela jako velké peníze. A pak teda požadovali, aby se jim to proplacilo, což padly tam i nějaké trestní oznámení na budoucnost. Řešilo se to potom, jakože to opravdu byly uzdělení podvody, kde jako tam cílem bylo jenom nakoupit technologie a vytáhnout jako peníze. Takže jako taky se to tak nějak průběžně řeší, nicméně my jako nemáme, jako už ani při tom posledním návrhu neměli ambici to tu nějak zvrátit. Do zákona se to dostalo ve třetím čtení v rámci tehdejšího projednávání toho telekomunikačního zákona. A jako, asi jako bych řekla, že i policie si zvykla na ten klientský přístup, když si za to tady platí nemalé peníze, ale potom jako dostane ty data nějakou rozumnou jako dobu, třeba nečeká měsíce, čtyři operátor na soudní příkaz odpoví, ale je to třeba žádnou dobu, nebo i hodin třeba záleží na to. Takže my doufáme, že jako no, se vykladuje vysvětlé hodně nějakou moudří, anebo upravy se sečíme nějaké jako pro nás jako přijatelné formě a data budeme zkuchovávat i nadále samozřejmě za dodržování těch podmínek, co tam jsou stanovený. Jinak jenom taková prlička ještě k té záchrance, jo. Já jsem se dozvěděla, tam nevím, jestli úřad o tom nemá nějaké informace, ale na Slovensku si zprovoznili nějakou službu, jako co nabízí někteří poskytovatelé telefonního softwaru. Že se zavolá, když se volá na tísňovou linku, tak je to dokáže lokalizovat, ale to je na základě souhlasu kvůli GDPR, takže vlastně teďka makarem se poučují. Takže když se zavolá, jako, to my jsme teda jako policie, jako policie si stěžuje, nebo respektive teďka nám říkali, že chtějí přestat na národních číslech i na té 112 říkat vůbec to policie, čili jo, protože pokud někdo volá na záchrannou linku, tak většinou je nějakým jako stavu rozrušení a většinou začne hned mluvit, jo. Takže tam těch i 15 sekund jako chybí. Tak jako, že bychom jako na Slovensku přítel jako poučují tak jako. Jako nevím, no, my jsme teda, oni se nás na to ptali, jestli taky má něco takového začlení do dodatnatí s něho majku, tak jako my bychom jako pořád ještě tady chceme fungovat, takže tam zachraňujeme ty životy, jo, ne? Jako, ale tak jako bylo by to dobrý, no, že jste tam někde, no, máte závažný problém, zmačkněte jedničku. Tematicky navázat na paní doktorku Jamborovou, nicméně samozřejmě můj pohled na data retention bude zřejmě asi diametrálně odlišný. Ten judikul médiu už 10 let snažíme, aby ten princip data retention nebo
obecné plošné nevýběrové uchovávání dat, tedy pro potřeby využití nejen policií, což se k tomu vyjádří, opravdu nejde jenom o policii, ale i o dalších orgánů, ale byl prostě zrušen, myslím, že k tomu směřují ty, zatím ty rozhodnutí toho soudního dvora Evropské unie. Což tedy z toho vyplývá, že i ten můj název Budoucnost data retention si tady vysvětlil, že možná nejlepší budoucnost data retention z mého pohledu je žádná budoucnost. Tak, co to data retention je, to asi vysvětlovat nemusíme, ani no, předpokládám, že to z tohoto publika každý ví, tedy je to plošné uchovávání provozních lokalizačních údajů, tu úpravu najdeme zejména tady v zákoně o elektronických komunikacích a pak v dalších zákonech, které upraví zejména přístup k těm údajům, což jsou také dvě strany téže mince, to znamená jedna strana to uchovávání, odůvodněnost toho uchovávání, v jakém rozsahu to uchovává, druhá, jaký způsob tedy jako přístupu, za jakých podmínek to může přistupovat. Tady bych možná jenom zmínil, opravil paní doktorku Jamborovou, doplnil svých. Ten přístup skutečně není jenom na základě trestního řádu, v tom paragrafu 88a, k tomu datům se dá přistupovat i podle zákona o policii, kde třeba žádný soudní přezkum není, to skutečně stačí, že ten policista... Můžete to prokomentovat? Já jsem to teda čekala, ale to je taky taková naše velká debata, ale ono v tom zákoně o policii, to je pouze trestní emergency. To jsou buď typicky ono emergency znáte, i jak potom u těch soukromých firm, třeba Facebook na emergency reaguje na rozdíl trestního řízení okamžitě, že sděluje pomohu, jsou to většinou pořešované děti, u Facebooku hodně často tam jde o ty děti. A tady konkrétně na tu jako hledaný pořešovaný osoby nejčastěji se vyžadují na sebevraždy, co někde volají nějaký sněmu, někoho je potřeba organizovat okamžitě a každý další zřízení tam jako znemožňuje jako vůbec co tohle nemusíme, ale to udělat nemusíme. A opět jako je to zase regulovaný, ale jako ono jako nespadá to do toho trestního řízení, to je pravda, ale jako ono obecně i výjimky na to, kdy se ty údaje dělí, tady je zde právě, protože si případy jsou i v těch evropských předpisech. A i v rámci těch pojednávání se tím teďka nějak nezabýváme, protože tu emergency se bere jako samostatná úplně, přestože názor do věka může být. Děkuji za komentování. Tak pokud se posuneme od policie, máme tam třeba Českou národní banku, taky může přistupovat k těm datům, a to jsme opět teda mimo trestní řád. Takže skutečně nám nejde jenom tady. Českým vrchním soudem. Dobře, ale jdeme tady hádat, necháme to pak na diskuzi. Jenom, že ty údaje by měly být teda kompletní, nebo Česká národní banka si to vyžádá a zase to vypívá z nějakého evropského předpisu. Upřímně nám jako vypnuté údaje. Tak pokud na ten přezkum ústavním soudem, tak tam zatím máme teda dvě rozhodnutí z těch let 2011-2012, první vlastně, které jsme iniciovali tehdy my a našli toto podporu tedy poslanců po podání toho návrhu, tak vlastně zrušilo tu úpravu tehdejší zákona o elektronických komunikacích, co druhé navazující potom zrušilo vlastně tehdejší úpravu trestním řádu. No a jak už bylo zmíněno, v současné době tedy podáno před Vánoci roku 2017 je tedy na ústavním soudu další návrh na zrušení, tedy o zákon o elektronických komunikacích, trestní řád, ne samozřejmě celý trestní řád vybraná ustanovení, ten zákon o policii a prováděcí vyhláška. Zase jsme s tím teda přišli, my se musím pochválit a no, musím nás pochválit, nicméně tady velkou zásluhu musím České pirátské straně, která našla poměrně širokou podporu v 7 poslaneckých klubech, takže to je myslím skutečně veliká podpora, asi 60 poslanců ten návrh podepsal, ale samozřejmě uvidíme, jak s tím ústavní soud naloží. Důležité podle mého názoru je zmínit i ty počty. Ono samozřejmě na první pohled ta procedura vypadá opravdu celkem složitě, zvlášť tou trestním řádu, musí se tedy žádat přes státního zástupce, přes soud. Nicméně podle výkazu Českého telekomunikačního úřadu jde opravdu o stovky tisíc, nebo desítky tisíc, stovky tisíc případů,
paní kolegyně teď určitě by mi nejradši do toho vstoupila a řekla, že jde o zkreslené statistiky, policie to samozřejmě vykazuje nějakým jiným způsobem, to znamená, jako, je otázka, co je případ, tohle je prostě počet nějakých žádostí, samozřejmě více žádostí může se týkat jednoho případu. Pokud jsem udělala výpis úplně jednoduše na váš konkrétní telefon tak, a udělala si to na BTS, tak se to samozřejmě násobí. Jo. Každý stát má jeho metodiku toho vykazování, takže pokud si uděláme ten výpis na jedno číslo, tak to musíme násobit čtyřikrát, že se musíme to vše poprát. Pokud si tady bavíme o platných číslech, jak vůbec nemluvím o internetové, to dozajem na internet. A navíc jako ono, my potom samozřejmě ten protiargument říkáme, že to vztahujeme na počet těch trestních spisů, který se to vyžádá, že to číslo už není tak vysoké, čili se to už to moc nehodí uvádět. Průměr to je nějakých 10 000 spisů, protože typicky u trestných činů, jak jsem zmiňovala, jako tu vraždu nebo hodně na drogy se to používá, tak těch úkonů v rámci toho jednoho konkrétního řízení máte hodně, i třeba na tu jednu osobu, která mění jako z interpretace ponožky. Ale jako, i když jsme se podívali na ty absolutní čísla, co tady uvádíte vy, tak jako když se vezmeme, jak je počet aktivních mobilních SIM karet za jeden rok, tak jako to stejně jako nic. Tak ano, i u těch 10 000 spisů mě přijde docela hodně. Na 12 milionů SIM karet? Kolik je trestních spisů za rok? Kolem 300 000. No. Ale to jsou zase případy, že to nejsou spisy. No. Jako, pokud to spadne do toho, kam se to dá, jako pokud to jsou ty spisy v rámci toho segmentu, na které se to dá vyžádat, tam se většinou tak vyžaduje. Tak já bych teda pokračoval dovolením. Takže pak tu máme přeskum tedy data retention na úrovni Evropské unie, to znamená ty dva zmiňované rozsudky. První byl v roce 2014, zrušil tedy tu tehdejší směrnici o data retention, na to navazoval v roce 2016 ten zmiňovaný rozsudek Tele2 Watson. Co zde bylo konstatováno, porušení článku 7, 8, v případě toho Tele2 i článku 11, to znamená svobodná právo na informace a šíření informací. Došlo tedy ke zrušení zmiňované směrnice Data Retention. To znamená, samozřejmě muselo se nějakým způsobem řešit, kde hledat vlastně ten právní základ té existence tady té praxe. Závěry těchto soudního dvora Evropské unie v podstatě mého pohledu byly jednoznačné, tedy že plošné a nevýběrové uchovávání bude nepřijatelné. Bylo to už v tom prvním rozhodnutí, bylo to potvrzeno v tom druhém rozhodnutí, kdy vlastně se musíte státy odkazovat na ten zmíněný článek privacy, že to je tedy ten jejich nový právní základ té úpravy, tak tedy soudní dvůr Evropské unie řekl, že ani to není ten právní základ. To znamená, skutečně, to už správně zmínila paní doktorka Jamborová, hledání tedy nějakého toho právního zákonu, jak se vypořádat, jak propojit tuto praxi, teda toho plošného nevýběrového shromažďování dat s tím, tedy, že soudní dvůr Evropské unie v podstatě řekl, že to nejde, že musíte mít tedy nějaké zaměření třeba nějaký okruh osob, nějaké časové období, nějaké území. Tak skutečně podle mě v podstatě je to nějaká snaha natisnat kouli do krychle nebo krychly do koule. Uvidíme samozřejmě, jestli soudní dvůr Evropské unie to nebude v budoucnu nějakým způsobem upravovat. Ten tlak určitě ze strany těch států bude poměrně velký. Nicméně my samozřejmě doufáme, že nikoli. Jaká byla reakce na ta rozhodnutí soudního dvora Evropské unie, tak řada států vlastně zrušila, nebo menší část, ale pořád řada států zrušila ty své národní úpravy, to je Slovensko, Rakousko, Nizozemí, Slovinsko, Rumunsko, tam už bylo teda zrušeno to data retention v roce 2011, pak znovu vlastně ústavní soud zrušil i jako následující úpravu, pokud se nepletu, v roce 2014. Nicméně pořád většina těch států, včetně tedy České republiky, má povinnost uchovávat ta data upravenou v národní legislativě, čím se podle mého názoru dostává do rozporu s tou evropskou legislativou. Pokud tedy soudní dvůr Evropské unie konstatoval, že tento způsob uchovávání dat je v rozporu s listinou základních práv Evropské unie, že ani se nelze odvolávat na ten článek privacy směrnici, tak potom se domnívám tedy, že
že skutečně ta reakce ze strany těch národních států, včetně tedy České republiky, ostatně MPO jsme to trvali minulý rok i cenu velkého bratra, prostě není na místě. To bylo spíš pro nás, no. Nebudeme dávat pořádného. Děkuju. Takže samozřejmě na úrovni Evropské unie se začal řešit problém, jak držet tedy data retention a přitom v souladu s tou judikaturou. Jaké problémy vlastně jsou kde k řešení a je pravda, že česká právní úprava v tomto oproti jiným právním úpravám je přísnější, takže řada těch výtek třeba ani na tu českou právní úpravu nedopadá. Nicméně ta výtka základní je opravdu ten zákaz plošného nevýběrového uchovávání údajů a ten tady prostě probíhá a je záměr, aby probíhal i nadále. Takže tohle je asi vůbec klíčová věc, která se musí vyřešit. Pak samozřejmě jsou tam nějaké otázky délky uchovávání, zajišťování likvidace, požadavky na bezpečnost a tak dále. A druhá stránka se pak týká vyžadování údajů, takže opravdu případů, na které vlastně lze data, jakýto data využívat. Zde ta debata se hodně točí kolem toho, co je to vlastně ten závažný zločin, kde pokud se nepletu, ministerstvo vnitra třeba k tomu přistupuje, tak když tak mě opravte, že závažným zločinem je tedy to, co je vlastně trestným činem v naší právní úpravě, kde rozlišuje ty přestupky. Ono obecně ta směrnice o data retention vznikla kvůli tomu, že se reguloval ten tehdejší první pilíř, ale nikoli ten tehdejší třetí pilíř. To byly taky debaty, takže tady cíle nebylo se vycelo trestní právo a ono o to se nepokouší. No, teď se začíná pokoušet jako nějak jako Evropská unie víc zasahovat, ale obecně v těch předpisech, co jsou i jako na jiné jako segmentech nebo nějakých jako uchovávání údajů, tak není možné říct, že to budou třeba trestné činy s takovou admakovou jako sazbou, protože ten systém jednotlivých členských států je velmi odlišný. Proto dřív se v těch používal pouze to serious crime a nechávalo se to na tom národním právním řádu, jak se to vydefinuje. Protože například to je asi to, co naráží tady kolega Bobořil, a ve Francii jako nemáme tady tu depreciaci na trestné činy přestupky, je to všechno trestní čin, jako zase se to tam řeší nějak jinak, tady třeba máme. Nicméně to jsou debaty, co se zase povedou třeba, pokud by se měla dát někdy nová směrnice, ale my jsme si to vydefinovali tak, že to je odvozeno od té tříleté hranice pro odnětí svobody, což jsme dali do vody od toho, že jako to je jedna z těch hranic, co náš trestní řád zná, a sice konkrétně je to trestné činy, za které lze vzít osobu do vazby. Za umyslené trestné činy, pro které lze vzít osobu do vazby. Takže přestože to asi pamatuju z těch debat, když jsme to přijímali, že jako taky vypadaly názory, že vzetí do vazby není žádný zásah do soukromí, my jsme toho názoru, že to je docela citelný zásah. A dovolte si vlastně, to bylo jiného. Plus tam je ještě ten taxativní výčet, což jsou zase ty trestné činy jako typu stalking, kde jako, pokud bychom se nedostali k těm datům, tak vzhledem k tomu, že to probíhá jako zejména tady s tou elektronickou komunikací, tak bychom tam nemuseli v tom trestním řádu vůbec jiný. Ale řada států to má jinak, mají tam třeba ten jeden rok, jo, což zase je hranice dovozená, třeba to se dovozený takže. Jako to se pořád nechává na tom národním zákonodárci, ani ten poslední případ to ministerium fiskal jako to nějak jako nezměnil. Takže pořád je na tom národním zákonodárci, jak se to nevychyluje. Takže jsou státy, kde máte za vraždu jako trestní sazbu 8 let. Tak já poděkuju teda na osvětlení náhledu strany ministerstva vnitra. Další věci, které teda podle rozsudku SDEU je třeba řešit, je tedy samozřejmě ta procedura, tedy nějaké soudní povolení nebo povolení nezávislé správní autority, kde podle mého názoru už v rozporu s tímto je ten postup, tedy policie bez nějakého tohoto povolení. Já samozřejmě do značné míry chápu, že tam je třeba o minuty, ale prostě je to v rozporu s tím rozhodnutím, takže nějakým způsobem se s tím příslušné orgány měly popasovat. Pak jsou zde samozřejmě výjimky u specifických skupin osob, což taky nevím, jestli, myslím, že ne, tedy že se to nějak neřeší v našem právním řádu, jestli je třeba o komunikaci s advokátem a podobně, no to asi značné nikdy ani úplně nejde zjistit v té fázi toho žádání.
Další docela zásadní problém je, že ty požadavky měly být omezeny na osoby podezřelé až na nějaké výjimky závažných skutků, jako je třeba terorismus a podobně. To podle mého názoru v podstatě jako do značné míry vyučuje ten postup, který asi je u policie nejoblíbenější, to znamená ty výpisy na buňku, kdy si vlastně zjišťujete data o všech lidech, kteří se pohybovali v nějakém prostoru, aniž by teda jste měli jakékoliv podezření, že ti dotyční něco spáchali, takže to ani nemáte identifikované, takže se domnívám, že i tohle může být docela poříšek nějakým způsobem tu praxi stávající skloubit s těmi rozhodnutími. No a pak samozřejmě jsou zde i notifikace subjektům údajů, který data byla vyžadována. Podle zpráv, které mám, tak ten systém taky teda úplně nefunguje. Nevím, jestli třeba paní doktorka asi nebude mít, pokládám, že tohle spíše nějaká data, v kolika procentech se to oznamuje. Ale chtěli jste nás. Jo, tak. Ale já vás přiznám, že to je nemálo, ale z toho zprávy o poslušení statistiky zpětného informování, ono jenom na dokreslení během toho legislativního procesu. My jsme jeden z mála států, co to tam vůbec má, teda, jako to je v národní právní úpravě. Takže pokud se ty data vyžádají, tak se musí osoba zpětně informovat. Taky se to řeší, potom odeslají, jakom co se řeší na té evropské úrovni, protože třeba řada států říká, že potom ta osoba se s tím seznámí prostě v rámci toho spisu. A my tam teda máme to ustanovení na to zpětné informování obdobně jako poslechu. A je to zase potom i přes tomu jako nejvyšší soudem, takže nějak to funguje a to se sdělují a ty statistiky jsou zmořenění. A ještě k tomu, co padlo předtím. Já tady se přiznám, že to tady v té své analýze jako takto napsané nemám, takže nevím, jako z jakého to máš dovozeného bodu toho rozsudku, nicméně. No, já se na to teda ještě podívám, ale ono jako u těch výpisů na BTSky jako nemáme pořád jako ty osoby, jo. Takže to asi nejsem jistá, že to tam ten soud takhle řekl. A ještě v kontextu toho tady s Verigem bych tomu jako zrovna se s takovým problémem vidím, jo. Tak, jaké jsou postoje těch členských států, zde teda my samozřejmě nejsme nějakými účastníky přímými těch jednání, nicméně jsme součástí organizace Evropy Digital Rights, která má v Bruselu své zastoupení a podává nám informace, co tady se v Bruselu děje, takže probíhají tady těch našich informací a nějaké pracovní skupiny. Takovým dílčím výsledkem byl dokument Data Retention State of Play z listopadu 2018, který vlastně shrnuje vlastně pohledy těch členských států na ta možná řešení toho překlenutí, tedy, už to říkáme, nějaký způsob vyrovnání se s těmi rozsudky Soudního dvora Evropské unie. Ten byl projednán v rámci Rady Evropské unie, nicméně ten výsledek je takový dost chabý, tady jsou nějaké nové koncepty, které tam byly tady debatovány, restricted data retention. V podstatě je to nějaká snaha, aby ty státy sami tlačily na to, aby ty kategorie údajů a vůbec ten způsob zpracování byl opravdu minimalizován, nicméně ty členské státy se k tomu nestaví příliš vstřícně, v podstatě tvrdí, že všechno, co je zpracováváno teď, tak budou potřebovat vždy i do budoucna, protože ty způsoby toho vyšetřování jsou různé a tak dále. Takže tady to úplně není cesta k vyrovnání se s těmi rozsudky. Pak zde vlastně byl jakýsi návrh, který byl retention bank, což jsou jakési obnovitelné příklady, tady by nebyla obecná povinnost toho plošného zpracovávání nebo shromažďování těch dat. Nicméně by zde byly jakési obnovitelné příkazy, které by se dávaly konkrétním vlastně společnostem, konkrétním operátorům, poskytovatelům služeb elektronických komunikací. Nicméně jednak ty členské státy to odmítají a jednak samozřejmě je riziko, že by to byl tak automatizovaný proces, že by se to vlastně žádným způsobem zásadně nelišilo z té obecné povinnosti ta data uchovávat. Takže to nové koncepty nic moc nepřinesly. Evropská komise mlčí, pouze monitoruje situaci, není snaha zahájit proti členským státům řízení o nesplnění povinnosti, což podle mě by bylo na místě, protože prostě to porušení, respektive
ten princip byl vyložen, co je přípustné a co ne, pokud jde o listinu základních práv EU, a je zjevné, že ty národní právní úpravy prostě jsou s tímto principem v rozporu. Stejně jako se domnívám, je tedy v rozporu, jak bylo konstatováno v té dva rozsudku, tedy s tou úpravní směrnicí. Takže myslím, že na místě, aby ta Evropská komise v té věci něco dělala, bohužel se to neděje. Většina těch členských států se nechce vzdát těch dat, to znamená, chtějí v té praxi pokračovat ve stávající plošné podobě. To znamená tedy, že dle mého názoru tuto chvíli asi jediná efektivní cesta může být tedy buď nějaký ústavně právní přezkum, který byl tady už zahájen ve více zemích Evropské unie, anebo samozřejmě i nějaká změna národní legislativy, pro kterou tady se obávám úplně minimálně na té úrovni ministerstev a nebude úplně šance, samozřejmě může to být nějakou poslaneckou iniciativou, tak by taky mohla být cesta, nicméně ta právní úprava je tak komplexní a to by důležitá, že samozřejmě lepší posoudit v normálním legislativním procesu. Tak, to bych tedy asi z mého pohledu ještě možná jsem nezmínil na začátku k tomu, jak ta data jsou užitečná. No, samozřejmě každá data jsou užitečná, každá data se dají nějakým způsobem použít k vyšetřování, každá data mohou přispět k objasnění nějakého trestného činu, který bychom jinak neobjasnili, to nikdo nespochybňuje, ale pokud se podíváme třeba na data objasněnosti trestných činů v době, kdy tady ten čin nebylo, což byly nějaké ty dva roky, 2011-2012, tak tam dokonce pokud se nepletu nastal mírný nárůst objasněnosti. Rozhodně to nebyl nějaký dramatický propad. V Německu neměli data retention 6 let a že by tam jako došlo k nějaké jako krizové situaci, to se taky nedomnívám. V řadě zemí to data retention nemají už poměrně dlouhou dobu, takže já se nedomnívám, že je to nezbytný nástroj. Máme tady samozřejmě, policie bude mít možnost přistupovat k těm datům od operátorů stanovených podmínek, která budou uchovávat pro potřeby teda účtování a podobně. Zřejmě nebudou tolik dostupná data z těch BTSek, to samozřejmě bude na problém pro policii, ale věřím, že v většině případů bude prostě řešitelný jinými nástroji. A v neposlední řadě bych možná i zmínil, že tohle dává vlastně ta data do dispozice i těch provozovatelů elektronických komunikací. Oni by samozřejmě měli zpracovávat pouze pro účely tady toho poskytování těch oprávněných orgánů, nicméně teď nechci mluvit nějak konkrétně, ale minulý rok jsme dávali jednu z cen do takzvané telco score, což je vlastně scoring osoby z poměrně jako širokého nebo velkého množství dat, která mají k dispozici operátoři, a rozhodně všechna ta data nebyla účelem vyúčtování, takže jako informace o tom, kde se ten dotyčný pohyboval posledních několik měsíců, to myslím, operátoři neuchovávají pro potřeby vyúčtování, stejně tak, jaký mobilní telefon používá a tak dále. Takže myslím, že i tady to je z mého pohledu riziko, tady data retention. Určitě, tak teď už dávám prostor k reakci. Já si dovolím reagovat, protože jsem se tady za jednoho už bohužel jmenovaného operátora. Telco score, žádná lokalizace tam není, o tom si myslím, že není potřeba řešit. Já se vás zeptám, jakou část trestního řádu konkrétně chcete dávat bod ke zrušení? Pouze paragraf 88, ano? A pojedeme zase podle osmičky. Přesně tak, já jsem to chtěla také říct. Ono jako, když už tady máme 88a, což je velmi přísný režim, a velmi jako přes specifikovat, jako je tam ten postup jasně na ní, tak ono to ostatně pocítilo ti, kteří mi spadají do toho skoupu, toho zeku. Jo. Jako to není tak, a ono, nedělejme si iluze, že státy, co nemají tady ten čin, nemají přístup k datu. To je taky jako jeden velký omyl. Tam zase záleží, jaký oni mají národní právní úpravy, co se tam kde uchovává, ale to, že by jako tam ty law enforcement fungoval úplně bez toho, to je jako nereálná iluze. A pokud tady zase zrušíme 88a,
tak pojedeme buď podle obecné úpravy v paragrafu 8 odstavce 1, anebo tedy odstavce 5, kde tam máme ten soudní přeskum. Jak se ostatní jede i v některých jiných typech dat, subscribe do data jedou podle odstavce 1, některá ty data, co svou povahou jsou stejná jako telekomunikační, ale nespadají do toho ZEKu, tak se jedou podle 5. Jo, jako tady jako ten nějaký jako mechanismus toho trestního řádu, jako ještě teďka máme, ale to bude zase trošku jiný typ dat, to nejsou jenom čistě provozní lokalizační, máme novelu trestního řádu na tu zajištění dat podle Evropské úmluvy, konečně nový paragraf 7b. Takže ono jako, no, jo, jako ono je to komplexnější potom jako ta problematika a ty státy, co nemají takhle výslovnou úpravu, tak jedou podle těch svých obecných ustanovení úplně stejně, takže záleží potom, jak tam nějaké své obecní ustanovení a spolupráci a co jako dokáže získat a co ne. A no, jo. A co se týče toho projednání na evropské úrovni, Evropská komise měla zpracovat analýzu, kde by měla dojít ke závěru, zda teda to vůbec je teda dost prostým právem nebo ne, že ty státy národní úpravu mají, ale komise se do toho již 3 roky nehrne a má jedná pravidelně močí, v pondělí taky jako nic neřekla. Takže jako tady, já jsem to říkala v tom svém příspěvku, jako pokud jako tady se teďka pořád vyčkává na to, jak bude rozhodovat se EU v těch dalších případech, což je vzhledem k tomu, že tam padá jako průměrně jako 1-2 případy za půl roku, tak nevím, jestli jako se bude čekat do nekonečna, ale navíc teďka komise zase dostala uloženo, oni tady ty council conclusion, co jste zmiňovala, tak oni se každýho půl roku, každý předsednictví dělá council conclusion, aby tady ten šel. Teďka budeme jim zase zarumovat. Ale jako ten závěr je v podstatě takový, že to přeskouváme a čekáme, co nám řeknou soudy a případně, jak se přijme impregnace. A tam jako není cesta, kdyby se to mohlo dál, navíc teďka, když budeme mít novou komisi, takže jako pro nás to je také zajímavé sledovat, říkám, jako náš ústavní soud předběžné otázky nemusí klást, ale jako ono není v zájmu jako nikoho, aby jsme teďka zase o tu právní úpravu přišli, protože tady máme nějakou právní jistotu a stanovený ten režim, jak to funguje. Takže my teda tam ani nevidíme ten rozpor s tím právem EU, když tady jsou o tom ty debaty, ale jako ono jako komise ty impregnanty nezahájila, protože ani komise si vlastně není jistá, jako co tam teda je na nic, nebo to porušení. Tak já jenom zareaguji na verbální dotaz, ten paragraf 88a. Předpokládáme samozřejmě, že by tam ústavní soud postupoval stejně, jako postupoval při tom minulém rozhodování. To znamená nějaká odložená účinnost toho rozhodnutí, kdyby se nad tím připravilo teda nové změní toho paragrafu. Takže předpokládáme, že ústavní soud to zruší prostě okamžikem zveřejnění ve sbírce zákonu. A druhá věc k tomu telkoskore. My samozřejmě musíme vycházet z informací, které jsou dávány těm lidem, kteří o telkoskóre žádají a tam prostě jsou uvedeno, že se skládá lokalizační údajů. A bych sám byl velmi rád, kdyby operátoři prostě zveřejnili výčet konkrétních tady údajů, z kterých ta telkoskóre sestavují, což zatím se nestalo. Jestli ho máte, tak budu velmi rád. Děkuju. A já bych jenom k tomuhle slovu chtěla dodat, já na to chápu, že jsou tady nějaké snahy k datadečnaky, není, já mám osobně názor, říkat nebudu. Ale jde o to, že pokud bychom se opravdu dostali do stejné situace, jaké už jsme jednou byli, tak ta právní jistota těch uživatelů, těch služeb, bude opravdu jako mnohem horší, než je zastávající legislativ. Že já pevně doufám, že máte připravit nějaký dobrý návrh, který by tu stávající úpravu případně nahradil. A v tomhle bych se chtěla zeptat, když jsou ty bičky, když byste nějakým způsobem třeba měli definovat ty skupiny, a mě zajímalo to GDPR, podle čeho byste třeba ty skupiny definovali. Já bych si jak se dělají různě riskore, podle toho třeba, jak v oblasti bydlíte, tak automaticky jste třeba považováni někoho nebo méně hodného poskytnutí skupiny, půjčky. Tak jaké jsou ty představy definovat? Tak to je spíš jakoby dotaz, který musíte směřovat na soudní dvůr Evropské unie. Já už jsem tady na začátku řekl, že naším cílem není dělat nějaké dílčí data retention na nějaké území nebo na nějaké osoby. Naším cílem je to data retention prostě zrušit. Takže po mně nežádejte, abych vám tady definoval nějaké lepší data retention. Já to po vás definovat nechci, já se ptám na váš názor, jaká by vlastně ta legislativa měla mít, to by mělo. Já jakoby tomu těm rozhodnutím soudního dvora Evropské unie rozumím tak, že by to bylo přípustné například v nějakých obdobích vyhlášení třeba nějakých výjimečných stavů na nějaké konkrétní osoby, které jsou v hledáčku nějakého státního úřadu, orgánu, policejního a tak dále.
Takže prostě nějaké takové omezení. Neumím si úplně představit to územní omezení, to jsou vám souhlasit. Data retention, tak my jsme podali tu ústavní žalobu nebo podnět a tam třeba je veliký problém, že vlastně v tradičních věcech máme nějaké civilní nástroje kontroly, například tady ve sněmovně máme komisi pro kontrolu odposlechů. Už takhle se nám rozbila, protože vznikají nové odposlechy, které nejsou působnosti té komise, například GIPS. Ale co se týče tradičních policejních odposlechů, tak jsou tímto způsobem zastřešeny civilní kontrolou. A třeba jeden z velkých problémů data retention je, že tam nic takového není. Že my vůbec v tom právním řádu se nevypořádáváme s nějakým tímhle přeskumem těchto extrémně citlivých věcí, které u globálním dopadu jsou velmi citlivé údaje. Samozřejmě jakoby malý fragment těch údajů není tak citlivý, ale ten celek je a je velmi složité, jak se s tím nakládá. Já si myslím, že nějaké středně dobré budoucnosti musí být celá rekodifikace toho práva na těchto oblastech, protože tam taky dostala ta civilní kontrola pomalu těch tradičních věcí, prostě stejně jako máme velmi silně ústavní omezenou armádu, její působnost a tak dále. Prostě tyhle ty základní principy, které vychází z nějaký listiny základních práv a svobod, musíme s tím naložit lépe pracovat, protože my tady nějakých 30 let dost tvoříme zákony podle toho, jak je chtějí úředníci a podle toho to taky vypadá. Na zvíku několika málo víme, jak to tak prostě je. Já bych jenom zareagovala na tu diskuzi, my jsme se samozřejmě jako tím zabývali, protože jsme připraveni na všechny možná varianty, které můžou s tou ústavnou soudu přijít. Ale to je prostě problém, co se nevyřešil jako ani těch našich vysvětlících debat. A jako jenom tak pro zajímavost, pokud si dobře vzpomínám, tak Finsko avizovalo, že vyloučilo území, ale vyloučil nějaký ty své úplně severní území, kde nikdo nežije. Takže by to tak nějak to splněli. Němci tyto navázali na nějaké svoje právní předpisy, co už ale mají. A oni mají takovou docela komplikovanou úpravu, jak třeba vyřadí tísňové linky a podobně, ale je to navázané na jejich dlouholetou stávající právní úpravu, což my jako u nás nic takového taky nemáme. A ještě Francouzi teďka se o něco snažili, ty tam nějak chtěli vyřadit novináře a nějaké další skupiny a fungovalo to tak, že se sami nahlásí do nějakého systému, aby jako ten systém byl schopen rozlišit, že to je číslo toho novináře. Takže jako to jsou takové jako státy, co se nějak jako snaží s tímhle bodem toho rozsudku vypořádat. Ale jako třeba co se týče advokátů, tam byla velmi košatá debata, kde je jako řada států včetně těch velkých argumentovala, že naopak není žádoucí vyřazovat advokáty, protože tady nejde primárně o ten obsah, tady jde o tu komunikaci. Já vidím, že teda advokát komunikoval s klientem, což jako ještě zase tak citlivý není, to tak jako se většinou děje na ten obsah, to už jako zase máme jako jinou úpravu. A jako tady by řada států se stavila proti tomu, že by se vůbec vyčleňovat měli. Jo? To zase kdyby se do EU, já jako si bych řekla, že to zase tak promyšleno neměl, jako jak tady toto zacílit. Takže je otázka, jestli nám to řekne některý z těch dalších rozsudků, protože myslím, že jako se nám některé ty oblasti to tak trochu dotýkají, ale zatím žádný jiný stát jako žádné lepší řešení nevymyslel. Já si na to musím teda reagovat jako advokát. A asi slovy teda paní kolegyně Fialové, že tam zlišovat stále ta data metadata a obsah prostě už je nepřípadné, takže mají informace o tom, že advokát s někým komunikoval, v podstatě já může sdělit i značné množství případů i obsah té komunikace v kombinaci s dalšími daty, která třeba má. Což třeba Británie právě považovala za velmi důležité pro to trestní řízení, my jsme se tam pokud jakoby z komunikace advokáta s klientem něco chcete vyvozovat pro trestní řízení jako nějaký důkazní materiál, tak teda pán Musnán. No, já jsem jen nachystanou promluvit vlastně, co pan poslanec Profant, já jsem to chtěl využít na vnitřní kontrolní systém. V podstatě chybí vždycky v těch prezentacích taková část, která skutečně jako podpoří tu důvěru. Teď ne v těch komunikacích, ale ve stát a podobně, že se řeknu, že ty věci dělají fér, přiměřeně, účelně. Co se týče prostě ty DPSky toho příkladu, pokud to trvá, tak samozřejmě
kdyby se osoba cítila dotčená, tak základní principy ochrany údajů platí. Pokud není exaktně stanoveno důvodně jinak, tak to je přednáší podmět, který bychom se mohli zabývat, jo? Čím nejenom z té koneční stránky. Jak jsem říkal, proč se vyžaduje prostě hromada údajů, když se ví, že to ten pachatel někdy se vydává vyžadovat údaje cíleně. Tak to, ale ten vnitřní kontrolní systém, já vím, že sice poříkat kozel zahradníkem, ale prostě v těchto oblastech enforcementu je to poměrně standard, jsou tam zvláštní nástroje a přinejmenším jako je potřeba vlastně stanovit nějaký permanentní dohled na tyhle věci, které někteří jsou extrémní, ale jsou v každém případě nezvyklé ve vztahu k přirozeným zásadám ochrany údajů. Tak proč to říkám, protože máme zkušenost prostě, že o těchto věcech se mlčí, řeší se to jako politiku už na úřednický úrovni, tam je úředníci měli vzít nějaké jasné zadání. A my jsme se setkali s tím zajistit předsednictví, že jsme vlastně uváděli ten příklad toho policisty ze severních Čech, to bylo rok 2010-2011. A vždycky jsme překvapení zjistili, že Česká republika tento případ neuvedla ve svých statistikách. Já si myslím, že prostě to by zamlčováno být nemělo. Určitě se z toho vyvodilo nějaké opatření a nějakým způsobem prostě se to sledovalo a posunulo se to někam jinak. Pokud ne, tak prostě je to špatně. Čili já tady trošku odrážím toho, že vždycky se řekne, on to nakonec zkontroluje úřad. Že to s kolegy vnitra to víme, že to takto nefunguje. Prostě může být úřad všude a kontrolovat všechno. Proto musí být tyto mechanismy a pokud je tam ta totální moc, tak vlastně ty policii, tam asi očekáváme výroky typu, že kdo se prostě ničeho nedopustil, nemá se čeho bát. A je to potřeba teda tedy korigovat potom následně. Čili tam vidím ten tu úroveň ministerstva vnitra a mě to pořád jako v té debatě chybí a vyvolává to určitou jistotu. Tady jsme vlastně spolubli na to, že se zase právě ptají, jak to teda bude, když jsme s tím byli smířeni. A to si myslím, že ne. Tady měla prostě tvrdá fakta, kolik to stojí, jestli je to duplicitní a podobně. Čili spojit prostě tu stránku etickou s tou stránkou finanční a vnitřní kontrolu, to tak je. Jenom jako stručně k té kontrolata, děkuji za připomínku, já to do svých příštích prezentací určitě zařadím. To se přiznám, že jako mě nějak nenapadlo nějak moc rozvíjet, ale zrovna z těch případů, co vy jste zmiňoval, nebo co byly medializovaný, samozřejmě k nějaké jako reflexi došlo. Ono, jako co tady zmínil pan poslanec Kropan, že existuje ta komise, tak ono, jako tady ten mechanismus je jako obdobný jako u odposlechu, že to je přes centrální policejní složku a v rámci těch kontrol pravidelných jako při návštěvách toho specializovaného útvaru, tak se zaměřují i tady na to, takže v rámci policie to není tak, že by se to mohl vyžadat každý policista, tady toto už jako bylo. Ono to nešlo ani předtím, ale byly to výjimky, teďka ty výjimky už byly odstraněny, asi tak. Takže jde to cestou jednoho specializovaného útvaru, který jako není úplně oblíben vůbec zbytce bytku policie, protože jim občas kazí ty vyšetřování, jak říkají, protože jim to prostě jako třeba nepošle dál nebo jako na toho operátora. Takže je tam ten proces nastaven tak, že to je přesto jeden specializovaný útvar, který se potom má tady dotazovat. A jsou tam zároveň už dané nějaké prvky jako vnitřní kontroly, které jako se teda jako opravdu jako kontrolují. A právě jednak jako my jsme to zařadili potom i ty statistiky i nějaké jako stručné vyhodnocení do těch zpráv, co jsou zveřejňovaný teda od posleších. A i jako ta komise, co teda v pravidelných intervalech na policii dochází, tak jako se jako zaměřuje na, tý, na, jako na to, jak se to procesuje, jak je tam zveštěná ta ochrana. Co mi říkal pan plukovník Šibor, tak v rámci těch kontrol, co probíhaly. Já se přiznám, já mám ty informace tak půl roku staré, co tam byly jako na návštěvě z komise, tak jako i tady na to tam dochází řeča, pokud ne, tak samozřejmě je to přes ten tvar úplně ten samý, takže jako můžete se jako v rámci kontrol jako pro plukovníka Šibora směle ptát. Já se zeptám toho, na policie kontroluje sama sebe, že jste říkala plukovník, jo? To... No ne, tak ono to jde to přes, i v rámci policie vyčlenit specializovaný útvar, co má na starosti pouze toto, poslechy a provozní lokalizační údaje. A tam dochází pravidelných intervalech tady parlamentní komise. Co tam kontroluje i ty odposlechy. A ona ta komise je pro kontrolu odposlechu a telekomunikačního provozu obecně. Takže jako se jako dělá i tady toto. Ono třeba dřív to nebylo součástí těch zpráv, jsme to tam zařadili po tom nálezu. Ale tady ta kontrola tam probíhá. Tady jde ale o to, že ta policie u těch odposlechů ten princip je trošku jiný. Jo. Jako tady policie má ty data, na který má soudní příkaz a který si vyžádá.
těch odposlechů ještě funguje jako zase trošičku jinak. Tam ten proces třeba, jak probíhá vyžadování, o co je chráněno, je také v té zprávě, co je veřejná. Takže je to tam docela podrobně popsáno složitými grafy. Jsem velmi každý číslo, jako to co si tím chce říct. Takže jako je to v té zprávě jako vysvětleno také docela. Jako jak jednak, jak je ta vnitřní kontrola, jednak ta vnější, v té zprávě, co se zveřejňuje, tak to popsáno. Jo, já bych si ještě dovolil vstoupit s jednou poznámkou, pan Prokeš mi tady na to navedl. A to je, že my mluvíme o těch administrativních, legislativních a nějakých občanských právech, ty faktory. A pak je tam samozřejmě ještě jeden faktor, to je ten technický, který samozřejmě tady už dneska zazněl. Ale my jsme to třeba navrhovali u kamerových systémů, aby se zpracovávali jenom potřebné údaje, nikoliv samotné zdrojové fotografie a podobně. Vlastně tak si myslím, že jsme se měli hovit třeba i opět za tady tenžen, že ne pro každý, že si musíme říct, jaký je ten účel, přesně to většinou řekne, nebo řekne to třeba soud, a pak si musíme říct, a co je to minimum technické, co pro tento účel potřebuje a co už je navíc. A pak se s tím dá pracovat a s tím budeme muset pracovat stejně jako administrátor webové stránky nepracuje napřímo s hesly uživatelů, protože je to prostě citlivý údaj a tu důvěru by ztratil a je to velmi špatná praxe, když to děje, tak obdobnou věc prostě my se musí naučit zakomponovat do té legislativy, aby tam opravdu bylo to, co třeba nám říká GDPR, to privacy by design. Možná jen takovou malou poznámku, jakoby pokud je ta kontrola, jakoby tak ta příprava těch policistů, tak mě to překvapuje, že je poměrně dost těch odmítnutých žádostí. Jenom z těch statistik samozřejmě nevím, jaký byl důvod toho odmítnutí třeba ze strany těch operátorů, to možná tam někdo osvětlil více, ale to řádově třeba 2-3%, to mi přijde docela dost na to, že je to takový jako zautomatizovaný proces v podstatě přes nějaký zvláštní útvar. To je to, co zřešení operátoři na základě. To jsou statistiky ČTU, jo, ale tak ty poměry jsou stejné, ale tam máte. On to může být mix, jo, jako můžou to být, ale já ty statistiky tam neznám, já se mě nepodívám. Ale může to být právě mix, jo, protože takhle jsou ty žádosti podle 88, 88 a přesně synchronizovaný bod. Tohle by mělo být jenom vyloženě 88 a respektive jenom žádosti na termíny. To by bylo zvláštní, protože tam jestli nepřekaz, jo, a na soudní klasiku zase operátor nemá co rozmýšlet, jestli něco dá nebo nedá. To byly debaty, co jsem vedle k tomu zase. Tak odmítnutí tam jsou, tak předpokládám, že proběhá. Říkám, ale já nevím, co to může být odmítnutí těch žádostí. Nikdo nic nemá, tak já teda tady chci to uzurpovat, přesunu se zpátky do role moderátora a poděkuji vám tady za účast. Doufám, že ten seminář byl pro vás přínosný, že jsme si tady vyměnili řadu zajímavých názorů. A možná poslední věc, snad na odlehčení. Na druhou stranu, pokud byste někdo neměli co dělat, byli byste na Ježí 14.2. ani byste nevyrazili s partnerem či partnerkou na oslavu svatého Valentina, tak vás zveme všechny na naše udílení cen velkého bratra, které bude v klubu Cross 14.2. Takže vstup volný bez jakékoliv registrace, jakékoliv zběru, co můžu dělat.